Dobrý večer, vážené divačky, vážení diváci i všech dalších 71 pohlaví, nebo kolik se dneska počítá. Všechny vás zdravíme tam někde v hloubi bytů, nebo kde teď se zrovna nacházíte, z divadla Kampa. Jsme tady dva dnešní účastníci, osamělí, opuštění. Každý z tady má manžela, já tu mám teda manželku, Lucie tu má manžela, je tu Věrka ještě z divadla a paní slečna kameramanka. Jinak je divadlo pusté, protože dneska, jak víte, to jinak nejde. Přesto jsme se dohodli s Lucií, že dnešní dušika takhle spolu provedeme i bez diváků. Proto vás prosíme, dbejte na to, že můžete posílat dotazy k dnešnímu povídání. A ty dotazy jsou, Věrko, na co? Na? kampa@divadlokampa.cz. Pokud budou ve vás vznikat nějaké otázky. A teď dovolte, abych ještě, než představím důkladně dnešního hosta, nebo jak se říká hostku. Já, mě to slovo hostka nějak jako nejde úplně z úst, ale už jsem ho slyšel tolikrát. Dnešního hosta. Než ji představím, tak dovolte, abych vás seznámil se svojí ženou Ivetou, která chce něco tady říci na úvod tohoto večera. Dámy a pánové a všech další pohlaví, Iveta Dušková. Tak, krásný večer vám taky přeju. Děkuji, Jaroslave, za uvedení. Vítám tady Lucii a já mám pro vás jenom dobrou zprávu, že všechno dopadne dobře. A druhá dobrá zpráva je, že kromě Duše K, kterou budeme vysílat online, vizity, tak máme další překvapení a to bude Kabaret Pepe. 19. října od 19:30. Můžete zhlédnout. 19. října, jo? Října. Jo, dobře. 19. října, ano, teďkon v pondělí, za týden. Bude Kabaret Pepe, což je představení, autorské představení naší kmenové herečky souboru Cylindr Petry Bílkové, která je vynikající herečka, klavíristka, hudebnice a má svůj pořad autorských písní, kam si zve taky svého hosta. Tentokrát to bude Petr Ožana. Takže ti z vás, kteří třeba i znají Petru nebo chtějí poznat další tvůrce tady divadla Kampa, online cestou, tak se můžou dívat 19. října od 19:30 na Kabaret Pepe. Myslím si, že nebudete litovat. Výborně. Tak jo? Tak vy se držte, vy Bravo. Se taky držte. Výborně. Předávám slovo a hezký večer. Děkujeme. Tak toto není ještě Kabaret Pepe, aby nedošlo k nějakému omylu. Dneska je tady Duše K, věnovaná lateralitě, neboť hostem, hostkou je Lucie Vřešťálová. Dobrý den, Lucie. Prosím, vy doma zatleskejte u svých přístrojů. Děkujeme. Děkujeme všem. S Lucií jsme se seznámili skrze e-maily. Myslím si, že ty jsi mi posílala nějaký nabídkový e-mail s tou, jaksi s tvojí prací. Příběhem. S příběhem. Pak jsme se setkali, popovídali jsme si a dohodli jsme se, že taková dušeka by mohla být velice zajímavá. Proto právě když budete mít nějaké ty otázky, tak je pište kampa@divadlokampa.cz. A já na úvod poprosím Luci, aby řekla, jak se dostane člověku, že se začne zajímat o to, jestli je pravák nebo levák, jak ty ses k tomu dostala, k tomu tématu, a co tě pak vůbec vedlo k tomu rozvíjení té metody dalšímu, proč to považuješ za podstatné? No, tak já tě potěším, protože jsem se k tomu dostala náhodou, což tak často bývá, že člověk vlastně k tomu, co ho baví a co opravdu má být nějaká jeho cesta, tak se dostane náhodou. Já jsem žila takový ten normální matrixový život. Jak to vypadá? No, to je tak jako, že jsi strašně ve stresu a řešíš neustále takový ty nepodstatné věci. Vůbec nevíš, že máš nějaký emoční a mentální tělo a prostě... A co jsi teda dělala? Jako takovou nějakou profesi nebo co to... Já jsem původním povoláním jsem geodet. A... Takhle to je hezký, ne? To se chodí... No, to je krásný. To já vždycky s mužem říkám, že máme nejkrásnější kancelář, protože děláme hodně na horách. A... dělala jsem všecko možný, já jsem taky byla manažer kvality,
To je. Manažer kvality. No, to je. To taky dneska budem se A v čem to spočívá manažer kvality? Jako co on tak dělá? No, já si myslím, že asi od toho tématu utečeme, protože... Tak já to řeknu, to abyste to věděli. Manažer kvality žere kvalitní manu. To je. Výborně, tak s tím souhlasím. A taky jsem sportovala a dělala jsem všecko možné. Sportovala jen tak, jako co to bylo? Sportovala jsem všecko možné, ale nejvíc jsem hrála volejbal. Volejbal? Volejbal jsem hrála. A smečovala si pravou rukou nebo levou? Já jsem byla nahrávačka, vlastně ještě jsem nahrávačka a celý život jsem smečovala a podávala pravou rukou. Mhm. To je možná nepodstatná informace, ale později to třeba tak nebude. A dokonce jsem, docela jsem se dostala vysoko, hrála jsem druhou nejvyšší soutěž, i když nejsem vysoká. Aha. A třeba se později dostaneme k tomu, proč jsem se vlastně dostala i s touhle konstitucí tak vysoko, protože to s tím tématem docela... A kolik teda měříš? 168. Tak není to úplně málo na ženu, ale na volejbalistku je to... Je to bída. Bída to je na volejbalistku. Kolik tak měří volejbalistky normálně? No tak já jsem, když jsem hrála tu první ligu, tu 1B, tak jsem byla o 15 cm nejmenší hráčka v celé soutěži. Takže asi tak. Takže jsi byla známá. Ne, moc ne. Jakože věděli, to je ta malinka. No, tak samozřejmě, že toho zneužívali, že přeze mě smečovali a tak. Jako, takže jsem to musela vyvažovat něčím jiným. No jasně. No. Takže taková široká škála, široký záběr. Děti? No. Děti mám. Mm-hmm. Mám dvě děti, mám dva syny. A ti jsou tak jako zhruba jak staří? 14 a 11. Tonda, tomu je 14 a Franta, tomu je 11. Praváci, leváci? No, my jsme nejdřív v té rodině byli všichni čtyři praváci. Mm-hmm. A teď byl jenom František, ten nejmladší pravák. Opravdu? No. A i manžel se stal levákem? Ne, on vždycky tak byl, ale nevěděl to. A vlastně teď to žije. Tak jako já jsem to vlastně... No a jak se teda, jakou náhodou se to stalo? No tak já jsem začala tím Matrixovým životem a že vlastně jsem prostě nabírala takové ty zkušenosti a pak jsem se vlastně už dostala do stavu, že jsem si říkala, že už to je tak strašný, že se tady nedá vydržet jako na té zemi. Přišlo mi to ten život. A to bylo zhruba kdy na těch letech? Tak jako, jestli... Tak když mě bylo tak 33. Tak, 33 ti bylo? Tak už to bylo jako nesnesitelné. Ale to je úplně na té knížka celá, která se zabývá, co to je 33. rok věku, jak se člověk přechyluje z toho nabírání k tomu dávání. Tak. To je, takže to, ty jsi úplně vzorová v tomhle tom, takže 33. Tak. A to byl komunismus, nebo co tady bylo? Ne, to už nebyl. Promiň. Já, než jsem se zorientoval, že mě 33 bylo taky už po komunismu, tak jsem si to chvilku v hlavě musel... Mě bylo za revoluce, mě bylo 16. No. Takže to ses netrefil hodně. Ne, to nebylo netrefil. Já jsem se prostě zeptal, jak to vlastně bylo. Když si říkáš, že to bylo k nesnesení. Bylo to k nesnesení. Tak mě napadlo, jestli to nebylo i tou dobou. Ne, to nebylo minulou, tou dobou. To bylo vlastně tím, co jsem žila a hodně to souvisí s tím tématem. A vlastně se mi děli prostě v životě různé zkušenosti. Mm-hmm. A opravdu jsem měla dojem, že ten život je jako strašně těžký a že to je všecko strašná dřina a jak to všecko nejde. A tak jsem začala nějaký osobní rozvoj, pak prostě jsem se dostala do takových situací, že už mě to dovedlo k tomu, že... A co to je nějaký osobní rozvoj? Dobře, tak jsem třeba začala jsem chodit na nějaký třeba rodinný konstelace a začala jsem objevovat, že vlastně nejsem jenom ta hmota, ale že to vlastně ta bytost je mnohovrstevnatá, že má taky něco jako emoční tělo a mentální tělo a že taky nějakou duši. Já teda mám L, ne zrovna K, duši L mám. Co to je L? Duše Lucie. Jo takhle. No, že jsou jako velikosti L, XL, M, XXL. No. Elko, já mám Lko. Máš Lko, já mám taky Lko. Takže a vlastně po nějakých 10 letech nějakého osobního rozvoje, kdy se to začalo zlepšovat. A vždycky, když jsem dorazila na nějaký seminář, tak jsem se tam dozvěděla vždycky nějaké úplně převratné věci, vlastně, s kterými jsem se do té doby vůbec nesetkala. Tak jsem to nějakým způsobem jako nacpala si do hlavy
Něco z toho jsem byla schopná aplikovat v životě, nikdy to nebylo všechno a vždycky jsem si říkala, tak, a kdyby už to teď zůstalo tak, jak to je, tak je to super, oproti tomu, co jsem žila předtím. Tak to je dobrá změna. No, a zapojil se do toho i můj muž, Honza, taky chodil na nějaký semináře a my jsme chodili zvlášť, my jsme si říkali, tak nemusíme vidět, jak ten druhý tam zvrací do těch kyblíků nebo pláče. Co to bylo za semináře? No. Že se zvrací do kyblíků. No tak třeba, když máš dynamickou meditaci, tak prostě to našleháš a to letí. Že jo? Ty já věci, to co tě tam tlačí ve mně, tak letěj. No. Já jsem nebyl na semináři, kde jsme zvraceli do kyblíku. No. To bylo až po semináři, kdy jsme vypili burčák. No. A tak jsme chodili tak jako zvlášť a pak Honzáš přišel s tím a říkal, hele, byl jsem na semináři u nějakého Karla Grinika a Karl dělá neuvěřitelně zajímavé věci, on pracuje, on tomu neříká ani bytost, on tomu říká systém a pracuje s ki, on tomu říká ki, on je Němec, inteligence těla, pardon, nemluvím, Körper Intelligence, snad jsem to řekla správně. Aha, nebo japonská energie ki. Ne, ale ono to všechno jako či a tohle všechno jako to je podobné, jako raci to. Ki. No, tak ki, ki, ki. To se tak jmenuje. No, prostě. A Honza přijel z toho z nějakého semináře a říkal, to je zajímavý a to je takový seminář, že bychom mohli jít spolu. Mm-hmm. A on tady je za nějakou dobu, říká, tak se na to podívej a půjdem. A řekni si, jestli chceš. No, tak jsem se na to podívala, tak jsem to zavřela, vůbec jsem to nepřečetla. Hmm. A přišel za to, říká, už jsi to přečetla? A říkám, hele, mně to nějak nejde. Říká, ale přečti si to, abys věděla, na co jdem. Tak se na to mrkni. Tak jsem to zase otevřela, přečetla jsem první dvě věty a pak jsem si říká, nic, jdem spolu na seminář, děti někdo pohlídá, prostě budem spolu, víkend, prostě 3 dny, pohoda, tak to bude fajn. Takže vlastně se stalo, že jsem se ocitla na semináři, který jsem ale vůbec nevěděla, o čem je. A byla nás tam 36. A těch lidí, kteří nevěděli, na jaký přišli seminář, byla asi třetina. Mm-hmm. Prostě Karl začal mluvit o tom, že tenhle ten seminář je o pravo-levý polaritě a o mužsko-ženský polaritě. A že to je o pravákách a o levákách. A já jsem si říkala, no, tak to je dobrý, tak já jsem normálně pravá, že jo, tak to jsem zvědavá. Co se tady teda dozvím? Proč tady teda jako jsem, co tady dělám? No, a velmi brzy jsem zjistila, že tam teda jako nejsem vůbec náhodou. A ten seminář začínal, bylo nás tam, říkám, asi 6:30, a Karl říkal, tak a teď se představte a říkejte jako, jsem pravák a levák a to, jestli jste pravák nebo levák, říkejte podle toho, kterou píšete rukou. Mm-hmm. To takové jako normální, byli tam 2 leváci a 34 praváků. Mm-hmm. No. Na začátku. Na začátku. No a pak Karl začal říkat vlastně, z čeho ta lateralita, o čem to je a co vlastně jsou... Jak vlastně člověk pozná, jestli je pravák nebo levák a že jsou nějaký příznaky, nesprávní laterality a teď je takhle čet a mluvil o těch příznakách a já jsem jako začala chápat, že jako tam jako nejsem vůbec náhodou. Proč mluví o mně? A teď on říkal věci, které já jsem nikdy v životě nikomu neřekla. Prostě, například? Třeba to, že stále něco počítám. No, to je, ale hele, tak se k tomu dostaneme. Dobře. Například, že stále něco počítám. Stále něco počítám. Nebo? Počítám něco, co už jsem spočítala 200krát. Mm-hmm. Tak to počítám znova. Jako nějaký předměty? Nebo ne, nějaký normálně jdeš domů. Mm-hmm. Já jsem, počet kroků? A počítáš schody. Mm-hmm. A počítáš, když jdeš ráno, jo, 40. OK. Pro jistotu, jestli... Jo, když jdeš dolů, tak je zase spočítáš a víš, že ještě tam je 8 schodů jako venku před tím barákem. Mm-hmm. Nebo počítáš prostě kroky, nebo počítáš solární panely na baráku, kolem kterého chodíš. No, jako nesměj se, jo. Ne, já se směju, já nepočítám. To je, no, tak... Jako to jsou, já vždycky, když tohle to řeknu, tak jako spousta lidí říká, ježiš, to je skvělý, tak nejsem blázen. Hmm. Jo. Takže...
A teď to ten Karl říkal. A já jsem si říkala, aha, a teď takhle přečet těch, já nevím, 40 nebo kolik těch příznaků. A já jsem neměla 4. Jinak všechno jsem měla. Tak to byla dobrá. No tam, takových příznaků. No, nebyla jsem dokonalá, 4 mi chyběly. Byl tam někdo, kdo měl všechny? Já jsem třeba neměla to, že muž je v ženské energii, tak to jsem nemohla mít, protože ne. To byla, ne, tak to nešlo to, jako protože jsem nebyla muž, tak jsem tohleto specifický. To si neměla. To jsem nemohla mít, jako tenhle příznak. No tak počkej, to se ani nemohla, tak to se nepočítá. No. No. Co jsi ještě neměla? Ty mužský prostě. Nějaký. Hele, co jsem neměla? Neměla jsem myomy a cysty a tyhle ty onemocnění, tak to jsem neměla. Neměla. Ne, neměla. Tak je to možný. No, ne, ještě tak... Byla jsem na cestě. Na cestě. Pravdě, byla jsem na cestě k tomu. K cistě. Ale na cestě k cistě, ale ještě jsem tam jako nedorazila. Takže, a co jsem ještě třeba neměla? A nechceš teda říct všechny ty příznaky? Hele, to k tomu dojde jako dojdeme no, k tomu. No. A takže já jsem vlastně už druhý den, mě bylo jasný, že prostě jsem levá. A pro mě úplně... Vlastně blesk z čistého nebe. Byl tam se mnou jako Honza, ten můj muž, a on říkal, a on to tak jako tušil, protože jeho máma je levačka, tvrdě přeučovaná, ale takže ona dělala některé věci, které nebyly trestné, tak dělala levou rukou. A on tak od malička jako dělal pravou i levou. A třeba protože byl jako běžec na lyžích a byl i tak vlastně pro něj to byla výhoda, protože dokázal bruslit vlastně. Jasně. Nedělalo mu problém bruslit na jednu i na druhou stranu. Takže on tak jako tušil, on věděl, o čem ten seminář je. Já jsem to nevěděla, pro mě to byl blesk z čistého nebe. A dozvěděl se tam spoustu informací, který vlastně člověk předtím vůbec nepotkal, anebo byly úplně v rozporu vlastně s tím, co se všeobecně o pravákách, levákách a o těchto těch věcech šíří. A tam jsme se rozhodli, že teda to, co Karl jako říká, otestovali jsme se kompletně a potvrdili jsme si to, OK, jsme leváci. A nastartovali jsme takzvaný proces přepolování. A to je, kdy vlastně to tělo z ty nesprávné laterality, kterou člověk žije, tak ho jemně dovedeš do ty správné laterality, protože ono se brání, nebo mysl se brání. To jsem návyk tam je. Jo, to jsme všecko absolvovali a teď jsem vlastně rok a půl po přepolování. A z těch skoro všech příznaků mám 3, ale jenom trochu. Takže v podstatě všechny. A co ti zůstalo? Hele, zůstalo mi... Počítáš? Ne, to už nepočítám. Zůstalo mi trochu alergie, ale já si myslím, že to ještě souvisí s jinýma věcma taky. Takže to mi ještě zůstalo. A zůstaly mi ještě občasný výbuchy v steku. Ale já mám doma 3 chlapy, takže to je pochopitelný. Občasné výbuchy v steku patří k obrácené lateralitě? Ano. Aha, co? No. A ještě to třetí? Hele, tak to já bych se musela tady podívat. Nevadí, to se ti potom hele, až je budeme probírat, tak já ti řeknu tohle ještě vám. Já jenom připomenu, protože třeba někdo začal koukat až teď, že kdybyste měli otázky k tomu dnešnímu povídání, tak jsme to tak zařídili, že je můžete napsat na adresu kampa@divadlokampa.cz. Jo, tak když tak posílejte otázky, oni nám je tady sdělí, kdyby tam ty otázky vznikly, a Lucie velice ráda vám na ně odpoví, protože byla právě zvědavá na otázky diváků, no a teď tady žádný nejsou. Já se jako těším, že mi přijde nějaký dotaz, který jsem ještě nedostala. Aha, tak schválně, uvidíme. Jo. Takže takhle, takže přepolování, rok a půl si přepolovaná. Tak. Manžel taky. Tak. Taky mu něco zůstalo? Nevím, příznaků. Můžeš se ho zeptat. Honzo, zůstalo ti něco? Asi jo, ale nevím, teďka to vlastně... Teď nevíš přesně. Teďka nevím, jako jasně. Určitě je, dnes jsem. No. No a teďka? A teď já jsem se dostala v podstatě do toho, že když jsem to takhle jako pozdílela, tak to jako vyvolávalo obrovský rozruch. A teďka, jo. No, jako, hele, to je zajímavý prostě, a ty jo. A já jsem vlastně v té době chodila na... Naštěvovala jako půlroční takový jako výcvik, kde jsme byli uzavřená skupina. A prostě jsme spolu ten půl rok komunikovali. Je to tajný, co to bylo za výcvik?
Hele, to byl to takový tajný výcvik? Nebyl to tajný výcvik. Bylo to, je to vědomá tvorba a je to aktivace světelného těla. A to je výcvik? No, výcvik. Mě právě to slovo výcvik. No, tak ne. Tak to na aktivaci řekla, světelného těla. To jsem řekla, to výcvik ne, to je jako... Světelné je to prostě tělo seminář, aktivuj taková... teď. Výcvik. Tak, takže na tom se to říká výcvik, ale je to série seminářů, které na sebe navazují a půl roku. Tak půl roku. Mm-hmm. A já jsem to tam jako do té skupiny sezdílela. A zjistilo se, že vlastně z toho množství lidí, já nevím, 38 nás tam bylo, tak se tam vzedmula a teď si začala, no hele, já jsem taky vlastně podle toho, jak se to poptak. A polovina lidí zjistila, že vlastně pravděpodobně jsou taky leváci a nežijou to. Tak ono by logicky, tak zhruba polovina lidí měla být praváci, no, a polovina leváci, tak, ne? Tak nějak. Tak, je to tak, je to tak, je to tak, no. Opravdu to tak je, jako skutečně to takhle je. A vlastně vzniknul takovej tlak, hele, tak nám o tom pověz a jak se to dělá a tohleto. A vlastně vzniknul zvenčí iniciativa, abych se o to věnovala. Takže jsme se domluvili s Karlem Grinikem, který je vlastně autor tohodle toho, on mm-hmm. na to přišel a vlastně ty semináře on dělá v Německu, dělá je už 20 let. Mm-hmm. Tím celým tím jeho systémem prošlo už tam 1600 půlka Německa lidí. Jsou leváci teď. No 1600 lidí, nebo kolik prošlo tím. A v podstatě jsme se domluvili, že mě to téma zajímá. Domluvili jsme se na nějakých podmínkách, za jakých můžu to jeho téma šířit dál. Mm-hmm. Na nějakou výcviku, abych jako věděla. Aby si byla vycvičená prostě. Abych byla vycvičená, ano, vycvičená. Tak, vycvičená. No a... Takže teďka to děláš. Takže teďka děláš takovýhle semináře. Teďkon připravujeme prostě semináře pro ty, koho to zaujme, pro ty, kdo děláme takový jako ochutnávky, což jsou takový dvouhodinový, pojďte si jako očuchat jako mě a to téma, jestli vás to zajímá nebo nezajímá, protože spoustu lidí to jako nadchne, ale pak vlastně dostanou strach z toho, co je čeká. Prostě, že by tak to měli... je změna podpisu třeba, ne? No to je změna, kompletně změna identity. No. Ale i takových, já myslím, takový ty jako trapný praktický věci, že no máš podpis na kartě platební. To je vrchol. A začneš teda se podepisovat levou. No. A najednou co s tím? Nebo ještě se podepisuješ i pravou? Ne. Jako pro úředníky? Ne, podepisuju se levou. A už ale, máš nový podpis. Ale já jsem vlastně, podpis byla první věc, kterou jsem změnila. Mně se vůbec nechtělo psát, začít psát levou rukou. Fakt se mi nechtělo, jo. A tak jsem řekla, ale ten podpis si udělám. A jak mě to nešlo, tak vlastně jsem se rozhodla, že se nebudu podepisovat, jako že to pero tlačím, ale já prostě jedu jako pospátku. Mm-hmm. Takže já mám jako podpis pospátku. Ale teď už píšu normálně, jako píšu jako zleva doprava. Už ale podpis, ale podpis už prostě už jsem tak, jako tak už tak zůstal. No. Takže já jsem jako vřešťálová pozadu. Mm-hmm. Ale to nevadí, to jako není trestný, jako nikdo na to, nikdo jako neříká, že se to nesmí. No. Ale musí se divit, ne, když to vidějí. No, tak třeba vaše produkční teďko koukala jako a ptala se mě na to. Co to má být? No, jakože podpis takhle koukala levou a tak jako... No. No, jo, lidi koukají. Ještě existuje velmi zvláštní podpis, to je tak jako od praváka. On se jmenuje Petr Nikl, je to malíř Petr Nikl. A Petr Nikl má podpis, který vypadá jako ty písmena v písance. Jak to bylo v té první třídě, ta vzorová písmena. A tenhle ten Petr opravdu má v občance... Petr Nikl. A když to takhle někde viděl někdo, že se podepisuje, tak mu vždycky říkali, to si děláte legraci, ne? Co to má být? Takže druhý bizarní podpis, který znám, je teda tvůj. No. Takový, pak jsou takový ty různý umělecký, že? Ty kliky, háky. Ale tenhle ten Petr důkladnej a tato. A píšeš teda jako Lucie Vřešťálová, nebo jak to je pospátku? Já píšu Vřešťálová a já vlastně mám ten podpis takhle. A pak mám takhle ty, jak mám tam ty háčky a čárky, tak mám nad tím takový manžel vždycky říká, jako, že si rozepisuju propisku, že to tady si rozepisuju propisku. Jo, že vlastně dělám tak a potom, tak. Jo, Vřešťálová, tam jich je hodně těch. Tak, je těch. No, já jsem tak strašně dlouho jsem si říkala, že si vezmu někoho, kdo má jenom, já jsem původně Morávková a mně to přišlo strašně dlouhý a moc čárek. Takže jsem říkala, že si vezmu někoho, kdo má maximálně 5 písmenek. Nikla třeba, Petra Nikla. No, vidíš to, tak jsem si to takhle vytvořila.
Ale jako Honza má jiný přednosti, tak jsem řekla, tak tohle budu tolerovat. Hele, a ty jsi do té doby třeba měla problém, že se ti pletla v autě pravá levá strana, nebo jo. Něco takový, jo? Jo. Že já mám kamaráda, který nemůže mít řidičský průkaz. No. Protože on opravdu si reálně ty strany plete. No. A jestli on není levák teda. Hele, víš, jak u nás v autě se jako naviguje? Jak? Honza řídí a já vždycky říkám, doprava, doleva, já prostě ukazuju. No jasně. Protože on taky vlastně byl skrytej levák, takže jsme si na to jako zvykli a děláme to takhle. To je ta věc, která zůstala. To se plete furt. Jo? No. Pořád se to plete. To je zajímavé. Mě taky. No. A my to máme ještě s tou georezí, protože když stojíš a vytyčuješ, tak stojíš vlastně opačně proti tomu, co stojí u toho přístroje a on ti to říká vlastně opačně. Ano. Takže mě se to plete furt. Takže to je úplný zmatek. Doleva běž doprava. No. Nevíš, kam máš jít. Vždycky na jevišti to je, že jo, když se řekne po pravé ruce a diváci to vidí po levé, tam se to musí vždycky řešit. Dělají se z toho taky vtipy, že jo? Mm-hmm. Že na levé straně, na pravé straně, jestli z mého pohledu nebo z jejich pohledu. Mm-hmm. Se to to je úplně to stejné. No. No hele, a tak teda teď pojďme na to. Tak pojďme rozhrnout. Pozor, dámy a pánové, než rozhrnu oponu, opakuji adresu kampa@divadlokampa.cz. Otvírám oponu, aby bylo možno zahájit seminář. Opačně. Prosím? No opačně. Právě, já jsem taky asi popletený. Převrácenou lateralitu. Jsem chtěl otevřít oponu a zatáhl jsem ji. Jedu. Prosím, ukazuj mi, až to bude. Je? Už. Tak. Já jsem to teda řekla, neukázala jsem to. No to je stejný. V pořádku. Tak poprosíme slečnu Andrejku, aby spolupracovala teďka s tou projekcí a s Lucí. Hele, už to tam je. Lateralita, co vše v našem životě ovlivňuje. A dvě hemisféry vidím. No a co ještě vidíš, Jardo? Ruce. No. Prsty. No. Mřížku kanálovou. Houbu, choroš. Nebo co ještě chceš? Poříšek. No. No. Vlnovku, signál, dvojdivé. No. No, takový věci. No. Takže... A vidím teda jako barvy samozřejmě. No, super. Takže to je jako jedna z věcí, která je paradoxní, že vlastně pravo a levorukost vůbec nesouvisí s rukama, ale ne. S mozkem. Mm-hmm. A tohle logo mě dělala kamarádka, já jsem jí tak jako vysvětlila, co by tak jako tam mělo být. A opravdu to je tak, že ty ruce jsou obráceně k těm hemisférám. Mm-hmm. Já teďko tady budu mluvit vlastně o tom principu, na který ten Karl jako přišel. A může to být velmi kontroverzní a velmi buřický, protože to je proti veškerým vlastně poznatkům, který se tady šíří. Ve zdravotnictví, já jsem věděla, že si to bude ve školství, takže může to být opravdu pro některý lidi poměrně překvapivý, ale ve většině případů to je ve finále úlevný. Ano. A když mluvíš o těch poznacích, víš, jak se správně vlastně, jak se pohybuje spermie? Když to se tak jako traduje. Teď úplně nevím, co ti do toho mám odpovědět. Mám dvě děti. No ne, jestli máš představu ze školy nebo od někud, jak ta spermie tím bičíkem dělá? No mrzká. Takhle. No. Ne, právě. No. To mě vždycky když baví ty nové objevy. No. A on se pod tím mikroskopem na to někdo kouknul pořádně. A ona ta spermie se takhle točí. Spirál. A ten mocel se dělá takhle. Takhle. Spirál. On dělá samozřejmě. Logicky. Co jiného? No, přesně. Co jiného? Ale když se na to koukáš ze zhora, no tak vypadá to, že takhle mrská tím mocáskem. Mm-hmm. Že jo? A konečně někdo objevil, že to není pravda, že ona rotuje, točí se. A mě vždycky ohromně baví tyhle ty jako tradované znalosti. Že kdyby někdo před 5 lety v nějaké škole lékařské by se ho zeptali, tak pohyb spermie, on mi řekl, takhle rotuje, točí se, tak by mu řekli, ne, jo, špatná známka. Protože se věřilo a takhle. Ty teďka přijdeš s něčím, že to, čemu se věřilo a traduje se to, možná je úplně jinak. A to mě ohromně baví. To jsou moje nejmilejší okamžiky v životě, kdy se to nějaké schéma, zatvrzelé paradigma úplně rozpadne, protože přijde někdo a řekne, hele, ono je to úplně jinak, než jste si mysleli. Tak, jsem s tím. A já ti k tomu řeknu ještě jednu věc, kterou taky říká Karl a říká, nevěřte mi, vyzkoušejte se to. No jasně. Takže?
Takže můžeme další obrázek. My máme v hlavě dvě hemisféry. Mm-hmm. To není nic převratného. Jedna je dominantní, takzvaná racionální hemisféra, mm-hmm, a dělá všechny tyhle ty věci, co jsou tady napsané. Analyticky myslí, ovládá logiku, je zaměřená na detaily, mm-hmm, počítá. Počítá, pracuje s fakty, ovládá jazyk a řeč. Tady to je taky jako tu nemám ještě ověřenou, ale můj manžel říkal, že si to jako ověřovat nemusím, že to je jasný. No. Že řečový centrum je umístěno v téhle hemisféře, mm-hmm, ale ženy mají ještě jedno menší v té druhé hemisféře. To bych věřil. A to je vlastně důvod, proč chlapi, když ženy začnou používat tohle druhý centrum, tak vlastně oni vůbec s ním nerozumějí. Je to možný. No, je to možný. Projevuje vůli, takže takovej ten dopřednej, ano, ano, ten. Shromažďuje data a fakta, pracuje s pamětí, ovládá vědu a zpracovává texty písní. Já bych se ještě u toho slova dominantní bych se... To jsem se teda chtěl zeptat. Proč no, jako je to... Se. No ne, že mi to zarazilo. Proč by měla být dominantní? Proč to je tak chápáno? Dominantní, ono to není jako... Jakože je lepší, nebo první, nebo druhá. Mm. To tak není. Ono to je z latinského slova dominus a to je jako vůdčí. A tahle hemisféra má mužský kvality a je vlastně dopředná. Jo, má prostě jakoby opravdu vede. Mm-hmm. Jo? Takže tohle to není nic, jako co bychom neznali. To je prostě věc, která je známá. Tak poprosím další snímek. A tady máme tu kreativní hemisféru. Tak to mě uklidnilo, že tahle ta není submisivní. Ale není. Že... Tak, není. Tak už se mi to líbí. Hele, já to... jsem se právě bál, že ta druhá bude jako taková ta... Horší. Proto já jako nerada používám to dominantní, protože lidi to vlastně, mm-hmm, vnímají to slovo ne neutrálně. Ano. A proto tam píšu i to racionální. Ano. Jo. A ta je kreativní. Ta je kreativní, no. To tam vidíš jako na tom. No to vidím. No, co tam je všecko krásného. Pocity, emoce, intuice... Fantazie, vizualizace. Je to chyba, že jsem to začal počítat ty ptáky tam? Chyba to určitě není. Tvořivost, mm-hmm, hudba, umění, rytmus, snění, vtip. Vtip. Mm-hmm. Chutě, vůně, sluch. Mm-hmm. Fotografická paměť, holistické myšlení, multitasking. A ty kvality jsou ženský. Mm-hmm. A to je podstatný, aby jsme věděli, že ta jedna hemisféra je mužská a ta druhá je ženská. Dobře. Ženské kvality. Ano, máme to tady. Tak, a teď se podíváme na další obrázku, jak to má pravák. Mm-hmm. Tohle je taky obrázek, který můžete kdekoliv vidět, že ruce a vůbec poloviny těla jsou křížem propojeny s hemisférami. Mm-hmm. Takže my tamhle máme pravák, jestli to je dobře vidět, tak to je mužská ruka, je trochu chlupatá. Vidíš, ano, je to? Chlupatá. Má v ruce meč. A nebo pero. Psací. A taky pero, to, mm-hmm, jsou ty detaily. A je křížem s tou dominantní hemisférou. Mm-hmm. Jo? Takže člověk, když píše pravou rukou a je pravák, tak tou pravou rukou dává impulzy, teď tady žmoulám kamínek, dává, jasně, impulzy té levý dominantní hemisféře, která prostě je zaměřená na detaily, logiku, prostě počítá, ano, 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 a dělá tyhle věci. Takže je logický stimulovat tu hemisféru tou rukou, která je s tím propojená. A proč ty oči koukají takhle? To jenom, aby tam byly oči vidět nějaké. No dobře, ale takže jaký to s pravým a levým okem a s hemisférama? Teďka to pravý oko? Je to, ta hrana je tady. Takže už ty oči jsou prohozeny. Tak. Aha, mě to právě zmátlo, myslím, že tady, no, se to jako řadí. No, no, no. Dobře. Tam spíš, hele, tam, já jsem ten obrázek udělal tak, aby člověk, který se na to takhle koukne, no, tak takhle to má, dokázal si představit. Já jsem pravák, tak mám tu hemisféru. Já chápu, já myslím, no, že by těma očima teda měl koukat tam. No. Ne sem, že Bůh, no, kdo tam kouká. Já jsem jenom chtěla, jako, aby ty oči nebyly tady, ale tam. Jako ne, ne, vypadá to jako takový zvláštní brouk.
No, my jsme takže zvláštní brouci. Tak no. Pozor, protože to vypadá jako roháč, jo, jako brouk roháč. No, to a tenhle ten roháč jsem se dneska dočetl, vážení přátelé, že byl vytvořen zápas, cviční zápas mezi živým broukem roháčem a robotem, robotickým roháčem, a ten robot byl dvakrát tak veliký, než tenhle ten roháč, a on vyhrál ten přírodní roháč. Nabral ho, vyhodil ho ven těma rohama svýma toho robota. Takže ta kreativní síla přírodní ženská vyhodila tu mužskou dominantní sílu. Tak tohle se dočtete všude. Tohle? Tohle. Že prostě všude. Levá hemisféra je dominantní a pravá je kreativní. U praváka. Ne. Co? Takhle oni to říkají u všech. No ne, tak já vím, že to není moc možný přece. No není to možný, ale prostě... Takhle se zapomeňme to traduje. Na to, co se psalo. Tak, ukažme si leváka. Další obrázek. Tak. Tak. A tohle je, to je levák. Levák má... Prostě ty hemisféry naopak. Zrcadlově. Výborně. Jo. Takže to je vlastně to, co je takový nový. A to je potvrzeno že... už, nebo to ten kázal, jo, jenom je to. Myslí. Ne, to je potvrzeno a já jsem si to vyzkoušela i sama na sobě. Mm-hmm. Protože i vlastně ty hemisféry vnímáš jiným způsobem. Vnímáš i ty poloviny těla jiným způsobem. Ale že ten levák má tu levou ruku chlupatou, pravák má chlupatou, pravou druhou má nechlupatou. No to je ženská. Já myslím, že si holí. Dobře. To je ženská ruka. Já to vím, já to tady jen tak si dělám. Jo, no. Takže tohle je levák. Jasně, prostě hemisféry jsou zrcadlové. Já jsem třeba si říkala, proč zkoumala jsem, proč vlastně, že to na těch CTčkách nebo na těch přístrojích, kde oni jako zkoušejí tohleto. No, že to tam nevidějí. Takže že to prostě na to nepřijdou. Ne. A v jedné studii jsem se dočetla, že vlastně oni si vybírají výhradně praváky, aby měli eliminovaný jako... No počkej, praváky, ale to jsou skrytý praváci, že jo? To právě oni nemůžou vědět, co jsou. No. Ale k těm testům berou schválně jenom praváky, no. Právě aby jako eliminovali ty rušivý vlivy. Takže je možný, že prostě opravdu zkoumají jenom praváky. A tak půlka těch praváků musí být leváci? No to musí být, no. No, to musí být. Tam no. Se ještě udělá pořádek no. V těch CTčkách. Počkej, to se o to zasadíme. No, tak a můžem další obrázek. Takže tady je máme vedle ano. Sebe. Já chci jenom říct, že... To je pravděpodobně poprvé v této republice, kdy jsou tady pravák a levák vedle sebe. A pravák je vpravo, levák je vlevo. A jsou úplně rovnocenní. Ani jeden není lepší, ani jeden není horší. Mm-hmm. Jsou to prostě úplně stejné bytosti, stejně kvalitní. Jsou jenom různé. Mm-hmm. A to je třeba věc, která vůbec... Nejenom tady v Čechách, ale na celém světě. Vem si, co se říká o levákách. Jseš levej jako šavle. No. Vstáváš levou nohou, tak máš celý den špatný. Já myslím, že to už se hodně ale změnilo, protože těch leváků přibylo. A přibylo takových těch takzvaně slavných leváků, že jo? Mm-hmm. Takže se jako najednou se to říkalo, že tenhle ten herec a tamhle mm-hmm. ten, a já nevím kdo, že je vlastně levák, nebo bylo vidět, tak podepisujou ty, no. Ty podpisy. Že se to jako uvolnilo oproti mému mládí, kdy ve škole prostě byli všichni praváci a hotovo. Já ani nevím, kdo byl ve třídě, jestli tam někdo byl levák, protože světlo svítí zleva, že jo, takže se píše pravou, aby si nevrhala tou levou rukou stín. Takhle se to tehdy vysvětlovalo, že to není dobrý, aby to dítě psalo levou rukou, protože si bude stínit a bude mu to nějak jako vadit kvůli očím a tak dál. A tak se tak jako přeučovali na ty praváky. To, takhle to bylo, když jsem chodil do školy. Já myslím, že leváku tam bylo málo. A dneska, když se bavíme s nějakýma kolegama, s někým, tak velice mnoho lidí najednou jsou leváci a ani se na to nestydějí, leváci jedni. Leváci se nestydějí, ale ten svět je výrazně pravácký. No je, to tak udělané. Prostě no. Máš veškerou elektroniku, všechno máš no. Prostě. Já třeba z těch ty geodetický přístroje, to je klasická ukázka. Tam veškerý detailní činnosti, kdy něco zaostřuješ nebo to, všechno máš na pravou ruku. No hudební nástroje, že jo? Vem si, jaký údiv budil ten kytarista, myslím od Ivana Mládka, že jo? Který hrál obráceně, měl tu kytaru otočenou. No. Jak to působilo zvláštně. A vidíš, a to je dobře, že o tom mluvíš, protože Karl je původně učitel hudby a on, když na tohleto přišel, tak si za prázdniny, každý den hrál 2 hodiny a za prázdniny si přehodil tu kytaru tak, jak ji má mít.
A přišel do školy v září a nikdo nepoznal, že hraje na druhou stranu, protože za ty dva měsíce vlastně se dostal úplně do stejného stavu, jako hrál na tu kytaru. Ona tož ta levoprava a pravolevá, to směřování je velmi zvláštní v té naší civilizaci, protože my jsme zvyklí, že píšeme zleva doprava, čteme zleva doprava, v našem pojetí čas běží zleva doprava, tak se maluje časová osa, že jo? A vždycky jako, že tam je nějaký začátek a doprava to běží jako do té budoucnosti nebo někam. A takhle se pořád uvažuje. A já jsem si vždycky říkal, když se setkají ty civilizace, které, oni píšou zprava doleva někteří ze zhora dolů, že tam je to nedorozumění daný už jenom v tom, že když my vstoupíme, nebo si prohlížíme obraz, tak se ví, nebo tvrdí se, že většina lidí jede z toho levýho dolního rohu do pravýho horního, že jsme tak naučený, prostě koukat takhle zleva doprava, z toho čtení a tak dále, z těch věcí. A pak narazíš na tu kulturu, která prostě se kouká zprava doleva. A možná tam je nějaký základní nedorozumění vůbec toho pohledu. A vůbec nevím, jak to právě mají leváci, v tom smyslu toho otočení, jestli by taky viděli tu časovou osu úplně obráceně, nebo jak by vlastně na to koukali. Tím, že mluvíš o těch jiných národech, který píšou v obráceně, tak no. to jsou zase další paradoxy, že vlastně muslimové, arabové a tyhle ty národy, tak mají levou ruku úplně komplet zakázanou. Tam v podstatě levák není nikdo. A přitom oni píšou jako vhodně pro leváky. My jsme jako cestovali, nebo byli jsme i v Izraeli, kde to je vůbec, to je úžasný. Oni píšou v obráceně než my. Ano. Jo. Ale pravou rukou tlačejí písmena před sebou. Oni píšou takhle sem, no. Ale čísla, aby se to nemotalo, tak píšou normálně zleva jako doprava. Takže my jsme samozřejmě kupali benzín a teď tam máš, jako máš ten lístek, takhle máš takhle z téhle strany to máš. Takhle z téhle strany to máš napsaný, ale ty čísla čteš tady odsaď. No jasně. To jsou věci. No já jsem tam jsem jako sledovala, když ty lidi psali, tak tam jsem vlastně sledovala, jak se vlastně dá držet ruka, jo, protože ano, jo, jak ještě bylo za mýho mládí jedna výhrada, protože my jsme ještě psali plnicími pery, že si levák bude mazat, že vlastně jak píše a pojede tou rukou po tom napsaném textu, tak si to bude rozmazávat. To byl ještě taky důvod. A měli výhodu za mě, to ještě bylo před revolucí, tak za mě tyhle ty lidi mohli mít propisku. Už. Jo, že byl levák, to víš, my jsme ještě měli. My neměli pera. Povolenou propisku. No. Já jsem z generace, která musela psát plnicím perem a tvrdilo se, že to je kvůli tomu, abychom netlačili na ty, protože když si tlačila na plnicí pero, tak ten ingous tam dělal kaňky, že jo? Tak to nešlo. A to byl ten jako důvod, že se máme naučit lehce vést pero po papíře a proto ty leváci tam jako by si to bývali rozmazávali. Takže tam byla taková, jako ono to znělo jako logicky vlastně, že jo? U toho plnicího pera. To vypadalo, že no tam něco je. No. Takže tohleto, toto zvláštní setkávání těch světů je, to je teda jako tam je to pozoruhodný, jaký tam může vznikat podvědomí nedorozumění, ale rozhodně je pravda, že ten svět, který máme, je teda pravácký, že jo? Jsme tak na tom zvyklí. I tam s tím ježděním vpravo, s těma autama je to takový zvláštní. My máme dopravu. Slyšíš to v tom? No doprava. No jasně. Pravidlo pravé ruky má přednost. No přesně, a kdyby nám to tady neotočili Němci, tak jsme měli dolevu. No. Jo? Nejsme dolevu. No. Taky vlastně se říká, že ta věc, to je pravá věc, to je pravé. A nebo neříká se levé, že jo, ale řekne se, a to je falešné, nebo to je nepravé. No. Neřekne se, to je levé, ale trošku ta levá strana je taková malinko, má to taky horší. No. No, máš třeba pravý úhel. Přesně tak, levý úhel, jak by vypadal. No a máš třeba i vlastně ve slově právo, pravda. No ano. Jo, máš levobočka. No a teď my si s tímhletím hodně hrajeme a vlastně hledáme s mužem, tak si povídáme, tak on hraje, hledáme vlastně slova, kdy tam to má ten základ, to pravý a levý. A pravý hřib je taky. Tak. No, pravá. Pravý zlato máš. Samozřejmě. Pravý zlato. A máš třeba i pravopis. No. Máš levopis, jak by to vypadalo. No, máš pravobočka a levobočka, že? To máš taky. A
Teď jsme našli krásný dvě kombinace slov. Jedno je úprava a pak máš úleva. A tam to je dobrý, tam to vlastně funguje, tam to funguje jako ten protipol určitej, že jo? Úprava, úleva. A pak je ještě jedna krásná dvojice a to je polevit. Popravit. No, tak tam je to zcela odlišné. Zcela odlišné. A ona i poprava a poleva jsou hodně odlišné tedy záležitosti. No. Ale to, v té mluvě to je? Ty jsi mi to vysvětovala, proč se původně jezdilo v autech vlevo? Ne, to jsem ti nevysvětlila. A víš to nebo to nevíš? Nevím, poučně. No tak to je proto, protože ono to vzniklo z toho, že když bojovali s těmi dřevci na těch koních, tak právě většinou byli praváci. Tam to bylo nějak v tom středověku taky, že jo? No tam, bylo kvůli tasení mečů, museli všichni tasit na stejnou stranu. Jasně, ale bylo to i nějak, že to bylo skoro od ďábla tam ta levá, tam to bylo... To se ukřižoval a šel... Tam to bylo špatný. A oni měli ten dřevec v té pravé ruce, no tak se museli míjet vlevo na těch koních, že? Jinak by se jim skřížili ty dřevce nevhodně. Mm-hmm. A tak se jezdilo vlevo, proto byla původně ta doprava byla doleva. Jo. No, až potom některé země v tom udělali, já už si nepamatuju, kdo mi to vysvětoval, kdo byli ty první, kteří to přehodili na tu pravou stranu. To bych teďka, ta jsem nepřipraven, to jsem si měl osvěžit. To bych tady nerad řekl. Možná nám to někdo napíše na adresu kampa@divadlokampa.cz, tak nám možná někdo z diváků řekne, kde to bylo, kde se začalo poprvé jezdit vpravo, protože jinak se jezdilo po té levé straně s těma dřevcema a koňma. No. Všichni museli tasit, to je pravda, že by se posekali, že? Kdyby tam někdo tasil nevhodně. Možná i ty zbraně jakoby je potřeba, že? Aby to fungovalo pěkně. A to ještě, že se vrátím jako ke Karlovi, tak Karl dělal hodně bojových umění a bojových sportů. A on říká, že na každém tom sportu je jasně vidět mu umění, jestli ho vymyslel pravák nebo levák. On sám říkal, že vlastně byl z některých těch, od některých učitelů vyhozen, protože vlastně držel ten meč v obráceně a bylo zakázáno ho držet jako levák. Tomu nedovolili. No. A máš ještě další obrázky? Mám, tak můžeme přejít na další obrázek. Tak tadyhle máme leváka, ano. A tady jsou namalovaný vlastně vzruchy nějakým způsobem, když... levou rukou píšu, levák píše levou rukou, tak mu jde impuls do dominantní hemisféry, která to zpracuje a jde to zpátky a prostě to takhle běží. To je normální stav. No a teď se podíváme, co to dělá u někoho, kdo... Je přeučený. U takzvaného skrytýho leváka, další obrázek. Tak... A! Už to vidím. Už to vidíš. Tak to je chaos. Jo, skrytý levák. Tady to je levák, který se snaží žít jako pravák. No to. Pozor, snaží. No snaží, protože podívej, co mu tam dělají. Hemisféry. No, protože vlastně... Uděra, když... ta kreativní, musí si myslet, že je dominantní. Teď ta dominantní, ta si tam ta neví, která bije, tak to cpe do té druhé. No, to je. Tam v podstatě přijde impuls do té kreativní a ta řekne, hele, ale tohle není moje práce, tohle já neumím řešit. Tak to pošle vedle a ta říká, ale já nemám impuls. Takže si to tam jako vyměněj. Tam debatují o impulzu. No. A teď tam mají jenom ten korpus kalosu, že jo? To mají vlastně velmi tenký. Tam je málo. To je, jak je to spojení těch hemisfér, to je takový tajemný, jak je tam to spojení tenonky. No. No, to je, já vlastně tohleto k tomu mám takový přirovnání, že vlastně máš tu dominantní hemisféru máš jako autoservis. A tu kreativní máš jako květinářství. A ty, když jdeš do autoservisu, tak prostě tam jdeš vyřešit prostě, že se něco děje prostě s autem. No jistě, tam si nebudu kupovat kytku. A do květinářství jdeš a vlastně nevíš, co chceš. Tam prostě přijdeš a vybíráš. No, ale skrytej levák, tam to funguje tak, že vlastně ty auta do toho autoservisu jezdí přes to květinářství. To je strašné. No, takže nejdřív tam je smrad, pak tam vlastně musí ty kytky vyházet, ty pěkný věci, takovou tu radost a tohle. A pak vlastně i ty prodavačky už tam nejsou. Takže... To je vlastně tak, je to tak to, smutný život. Je to, no, jsem ti to ale říkala na začátku a ty jsi to nechtěl, ty jsi tomu nerozuměl. Tak smutný život. A ještě i ten zavináč má obráceně. No právě. Takže a tenhle ten v úvozovkách detail způsobuje
neuvěřitelný věc. No. Takže já poprosím o další. Máme tam ještě obrázek? Obrázek. Měli bychom mít. Podívej se. Aha. Oficiální statistiky? Jako ještě dnes? Jo, to se furt, hele, nikde, za prvý, jako nikdo to... Ale to už ne. Nikdo to, hele, jiný číslo nenajdeš. Nikde nenajdeš. Ale to nebude statistika, to bude jako touha. To se prostě furt říká, že no, takhle říká, to je, to se statistika. Furt říká. A ještě ke všemu to je... To už nikdo neověřuje. Nikdo to neověřuje, nikdo to neřeší a v různých státech to je různě. Třeba v Anglii mají 38% leváků. No tak tam jezdí vlevo, když je pořád, tak tam se to nějak tak jako toleruje. Němci, i když mají Karla, tak mají 7%. Němci, no tak vidíš to, že jo. No, protože ten to tam dal doprava. Holanděni mají 16. No, Holanděni. Jo. Aspoň 16. No, takže tohle to je... A kdo má nejvíc leváků, kromě Anglie? Anglie má nejvíc. A Austrálie nebo někdo? Bali? Tak lidi zemí, hele, Nový Zéland? Nevím. Jako já mám informaci, že jako v té Anglii takhle sty. Ještě je pravoslaví taky. Vidíš to. Pravoslavná církev. Kdy, jak by asi vypadala levoslavná? Můžeš založit. Co by slavit? To by byli komunisti. Takže a teď si ukážeme na dalším obrázku, jak to je doopravdy. No tak prosím, tady máme pravdu. No, já teda jsem s dovolením, ono to je, ne, já jsem nechala 51% pravákům, jako nemůžeš jim hnedko sebrat jako všechno, že jo, tak jim něco trochu necháš. A těch leváků, těch 10 jsme nechali, no a tohle všecko jsou. A jak jsi tady skrytý praváky vymyslela? Hele, já jsem je nevymyslela, já jsem takovýho člověka ještě nepotkala. Aha. Ale tak on nemůže, ono je Karl zná 0,1%. Karl za celou tu svoji kariéru potkal 4. Skryté praváky? Jo. A jak se to přihodí? Švýcaři. Švýcaři. A je to úplně jednoduchý, Jardo. Máš rodiče, který jsou leváci a byli nucený žít jako praváci a tak poskytli svým dětem tu možnost být levák, i když leváci nebyli. To jsou snad jedině Švýcaři. No, takže takhle je to fakt velká výjimka. Hmm. A vlastně tohleto je způsobený tím staletí potíráním toho leváctví. Prostě ukřižuješ se, jdeš na hranici, že jo? Takhle se poznali čarodějnice. Jako, že se přijívali levou? No jasně. Jako já jsem tam byla minimálně 3x upálená, to je. Až teď se mi podařilo jako vlastně to jako jo. Trošku osvětu, že ty leváci jako nejsou jako... Tak no, špatný. Tak výborně. Nevím, kolikáta to je inkarnace, ale... Opravdu jo, že se křižovali levou? No jasně. Pokřižoval se s levou a tak se poznali čarodějnice. To je zajímavé. To jsem nevěděl. No. Takže takhle to je. Jako když si to vezmeš v poměru třeba na tu Českou republiku. Jo. Ještě řeknu, že to je skrytý leváci. Jako spousta z nich vlastně ví, že jsou leváci. Ale on řekl, já to vím, ale já to prostě, já píšu pravou a dělám ty věci pravou. Ale to je úplně jedno, jako jestli to, když to prostě nežiješ, tak prostě, když nežiješ tu svoji správnou lateralitu, tak jsi skrytý levák. A co když třeba on jako tajně doma je levák? On jako navenek je jako... Tak anarchistický levák. No je navenek jako je pravák, že ho všechno jako drží a doma tajně levák. Já si stejně myslím, že ideální, aby ty ruce jako pracovaly v obě, aby to bylo hodně propojené, aby člověk to rozvíjel. V Rusku dělali pokusy s dětma, že se je snažili... To dělají pořád. No. Snažili se je vychovávat jako obou ruč. A stejně ty nechali toho, protože stejně ty lidi měli ty příznaky, o kterých budeme mluvit. No, ne, to já si myslím, že tam je ta... Že to je nějak jako nastaveno, ale že to je dobrý, když ta šikovnost tam je oboustrannější. A taky některý lidi to mají víc, některý méně, že jo? Já to vím ze sportu, když jsem dělal já taky sporty. Co jsi dělal za sporty, to mě zajímá. Všechny možný, ale házel jsem oštěpem a házet, já jsem pravák teda, pravou rukou jsem házel oštěpem a když jsem měl házet levou rukou oštěpem, tak teda to mi teda dost nešlo, protože to je už takový složitý pohyb, kdy musíš i to tělo přetočit a běžet jako v obráceně. Mm-hmm. Je to, protože tam se běží bokem, že jo, v ty závěreční kroky děláš jako na stranu a takže ten návyk je tam v těle velký a přetáčet to, ale naše trenérka chtěla, abychom uměli házet i z druhé strany, tak jsme to zkoušeli a vím, že tam mi to moc nešlo.
Ale byli tam kolegové, kteří to přehazovali tak jako snáze. Nebo někdy vidíš tenisty, když vidíš hrát a jsou tenisté, kteří jsou schopni si přehodit raketu do druhé ruky a hrát i druhou. V nouzové situaci to odehraje forehandem z té levé strany levačkou. Takže někteří to tam taky mají jako takovou víc tu schopnost používat tu druhou ruku, trénovat. Ono se to dělá i kvůli tomu, aby člověk nebyl úplně křivej, že jo? Protože tam posiluješ to jednostranně, to tělo. Hele, nás taky jako ve volejbale prostě nás ty trenéři nutili, aby jsme prostě proti zdi jeli pravou a prostě levou. A mně to šlo. Není divu. Mně to šlo, no. Já když jsem si probrala jako tu svoji volejbalovou kariéru s tímhletím vědomím, takhle jsem to tam viděla, ty šikovní, co byli schopní, ty praváci odsmečovat tou levou, tak jsem říkala, jo. Máme ještě obrázek? Teď se dostaneme k tomu, co jsi chtěl asi od začátku. Můžem? Příznaky. Tak. Příznaky. To je, když člověk nežije tu svoji lateralitu, kterou má danou pozicí těch hemisfér, takže to není daný rukama, ale pozicí hemisfér, tak může mít mnoho nebo všechny z těchto příznaků. Ono se to tak jako kumuluje, že vlastně čím je člověk starší a používá vlastně to tělo v rozporu s tím jeho nastavením, tak to narůstá. To pomočování mě v tom stáří mě poděsilo. Tak to narůstá, to se nedá nic dělat. No, tak to je jasný signál, že něco není v pořádku. Hele, pravou, levou stranu, to jsme o tom mluvili. To si prostě plete. No, pomočování, ale pomočování... A myslíš v noci, nebo tak vůbec kdykoliv? No, v noci a ve dne, v době nástupu do školní docházky. Ajajajaj. Je to jasný. Jasný. Je to jasný. Jasný? Jo. Potíže s mluveným projevem. No, tak to je klasická ukázka toho. Jednak, ten člověk není schopen jako udržet myšlenku, protože se mu to tam motá v ty hlavě. Není schopen mít souvislý projev. Koktání, to je známý. Já vím fakt o jednom teďka hodně, který takhle veřejně... Nejedlí. Ne. Je to předseda vlády. Prosím tě, já jsem to dneska četla a vůbec... A on zřejmě možná je teda, má obráceně hemisféry. Ještě k jakému všemu. No to tak bude, to se teďka začíná to být pomalu jasný. Takže potíže s mluveným projevem. Je tam i takový to, že se vlastně... Jo. A teď to prostě řekneš všechno najednou. Jo, takový to. Taková, jako to vyhrknutí, zadržení, tak. Zádrž, výhrk, tak, rozumím? Tak. Potíže s psaným projevem. Nečitelný písmo. Třeba ten můj starší syn, on odmítal malovat. Úplně. A je tam i takový to, že vlastně neudržíš velikost písma. Jo, taková rozháranost. Chvilku píšeš vlastně pravo, nebo jako tiskacíma, psacíma. Pleteš si B a D. B a D? No. Zrcadlovost. Takže by tam byla i ta dyslexie? V tom smyslu? Hele, tu tam takhle jako napsanou jako úplně nemáme. Jo, ale to tam B a D je zrovna jeden, jo, no. P, B, D, že? Já ještě jenom řeknu k tomu, že tyhle ty příznaky nemusí ukazovat jenom na tu skrytou lateralitu. Jasně. Ale v týhle kombinaci, v tom množství, to může znamenat, že ten člověk je skrytej levák. Jo? A co je to ADD? ADD, ADHD, víš, ADD, to je takový to, že jsi jako mimo. Takový to prostě... ADD? Jasný, že ty... No. No. A pomalej chápe a učí se. To prostě to je jasný, prostě ti to nechodí po těch drahách. Já, rozumím, no. To hlavně dělá. Chceš po ty kytičkované hemisféře věci, které... Autoservis? Autoservis, kytináctví, no. Fyzicky nešikovnější můžou být. Protože vlastně to dělají tou druhou rukou, než to mají dělat, takže můžou působit nešikovně. Jo. Jo. Zakopává. I na rovném povrchu, no. To nevím, Honzo, to ještě máš, nebo už to nemáš? Já jsem to měl. Ne? Honzo, to tak co to bude, budeš mít. Takže zakopává, no, řekli bychom škobrtá.
Škobrtá, ale i na rovném povrchu. No já tomu rozumím, to právě myslím, že škobrtá na rovném povrchu, že to je škobrtání. No. Že když zakopává, tak musí o něco, ale když škobrtá, jo, tak tam není ta překážka a on škobrtá. Tak já to předělám na škobrtání. Tak. Sklony k alergím. Mm-hmm. To je... A to je hodně. Alergiků je fůra. A tak ono těch, jako těch možností, kde chytit alergii, nebo jakým způsobem se začne. Ale v každém případě to, ta alergie je vlastně neprojevená ta energie, ano, protože když jsem levák a snažím se to projevovat tou pravou, tak to prostě nejde ven. Nejde. A tím pádem vlastně to ten organismus to otočí proti sobě. Mhm. Ano. Alergie. Tak to je jedna z těch věcí, kterou ještě trošku mám, ale... Prosím tě, že jako, že má nosní dutiny? Ne, co to je? Potíže s nosníma dutinami. Aha, já myslím, že nosní dutina už je jako signál leváka. No, potíže s... Jako, tak je, nemáš nosní dutiny. Jako trvalé, levák, chronické potíže s nosníma dutinama. Hm. Ty jsou velmi nepříjemné. Ty jsou velmi nepříjemné. No. Nesnášenlivost laktózy. Hm. Celkově... Tím, jak vlastně používá se ten organismus úplně v rozporu s jeho nastavením, tak to má... vliv úplně všude, takže mají i ty lidi slabší imunitní systém. Ano. Napětí v dolní čelisti. V dolní? V dolní. To. Hele, to souvisí vlastně s tou alergií, s tou neprojevenou rozumím, energií. Rozumím, protože ta brada, to je přece výraz toho. Ale napětí v dolní čelisti. Já vím, ale to počítám, že se projevuje dvouma způsobama. Ano, buď. Skřípání zubů v noci. Rozumím. No. Safra to náš si skřípal. Co rovnátka? No, protože jako oni mají to, tak vlastně si ty zuby jako jo, takhle, že si vykřiví zuby. Takže vlastně mají, jako velmi často ty lidi mají rovnátka. Ajajajaj. No. Nekvalitní spánek. Já, to je tak zoufalý život, já se na to nemůžu škoukat. Ale už aspoň víš, jako proč jsem říkala, že jsem ten život jako... Nekvalitní spánek, každou noc nekvalitní, jenom jo, proto, že jo, nemůžeš projevit. Jo, hele, prostě lidi vždycky říkají, když jako si připustěj, že jsou leváci, říká. Konec jsem se vyspal konečně. No. Příbor krájení. No, to je vtipný. To je taky další jako systémová věc, že nůž je v pravý ruce. Hmm. No, a jako proč? Proč? Protože meč je v pravý ruce. No. Protože pero je v pravý ruce. A protože tak, nůž takže... je ta síla, když to je jenom takový to přidržováníčko, ta vidlička. No, takže projevuje se to tím, že vlastně ty děti si nechtějí třeba krájet jídlo. Nechtějí si krájet to maso a chtějí, aby jim to maminka nakrájela, protože do ty ženské ruky ten nůž nepatří. Mm-hmm. A třeba já jsem to dělala tak, nevěděla jsem to, že jsem si to nakrájela a šup vidličku do pravý ruky a jedla jsem vidličku v pravý ruce. Vidíš, to jest to aspoň trošku kompenzovala. No, sklony k hudbě. Co to je sklony k hudbě? Ty lidi prostě rádi poslouchají hudbu a dokonce je to i... To má hodně lidí, ne to... Ale, jako nějak ale dělají i aktivně. Aha. A třeba jedním z těch příznaků, že v pubertě ty děti jako mají tendence poslouchat hlasitou hudbu, protože jim to harmonizuje ten nesoulad, který tam mají. Mhm. Takže pokud vaše děti poslouchají... A dokonce to i působí tak, že když to dělají, takže ty následky nejsou tak velký pak. Jasně, je to jo? Dobrý, aby to... Jo. Takže někdy, prosím vás, rodiče, když vaše děti v pubertě chtějí poslouchat hlasitou hudbu, tak pozor, možná mají přehozenou tu lateralitu. Mm-hmm. Telefon v levé ruce. No, to je taky. To já taky někdy mám, ale já to střídám. No, ale tam to je třeba, když jako fakt se soustředíš na nějaký hovor a máš něco jako složitějšího a potřebuješ to domluvit, jako, a teď potřebuješ u toho přemýšlet, no tak si vlastně dáš ten stimul. Na tu jako dominantnější, jako... Tak, aby se to... Jo. Protože to není zakázaný mít telefon v levé. No to není zakázaný, v autě ano, ale jinak to zakázaný. No, tak. Hodinky na pravé ruce. Aha. No, nemám nic. No, že vlastně lidi nechtějí mít hodinky na levý ruce. Mm-hmm. Protože proč se říká, že máš mít hodinky na levý ruce? Protože máš vlastně energii, když si představíš jako krev, která ti proudí, tak ti proudí v tomto směru. Ano. A když tam dáš něco, co to přetne, tak to může být nepříjemný. Takže proto se říká, že vlastně i snubní prstínek, i hodinky, že prostě je dobrý to mít na levý ruce. Mm-hmm. No, ale ne pro leváka. Takže leváci si často nechtějí nosit hodinky, anebo si je dávají na pravou ruku. Jo. Tak, chybí spontánnost a pohotovost.
taková klasická ukázka je, že se s někým prostě jako dohaduješ a teď nemůžeš se, jako vlastně nemáš ty argumenty. A pak přijdeš domů a teď ti to jako jede v ty hlavě a pak a za půl hodiny řekneš, a měl jsem mu říct tohle. Jo. Říká se, že mu to tam šrotuje. No. Šrotuje to v té hlavě. No. Rozumím. A neprojevuje svoji sílu, tudíž často šikana. Může podléhat šikaně. Šikana, no. To je a ještě jsou tam nějaký další? No, ještě jsou. Jo. Tak můžem další. Tohle zprávě. Máme, to vidíme. Tak. Vyhýbá se konfliktům fyzickým. Ano, rozumím. To třeba u chlapů, to jsou jako, že prostě než aby udělal, tak prostě, víš, jako tohle a tamto jo. A okecáte, jako jo, že vlastně, jo, protože vnímá, že vlastně nemá tu energii, že je slabší. Jo. Zájem o bojové sporty, kompenzace, logická. Kompenzace? No. Ano. Role oběti a generála. To je obecně vlastně skrytej levák, tím, že má ten nesoulad mozkový a nepoužívá to ano. Tělo tak, jak má, tak vlastně není ve svém středu. Jasně. On prostě je buď to tam, anebo tam. Takže já třeba jsem slýchala na těch seminářích, jak jsem chodila, jak jsem přišla na to, tak jsem slýchala. Seš v oběti, máš všecko pod kontrolou a seš v mužský energii. Jo, že prostě nejseš v ženský energii. Ano. Takže oběť je takový ten člověk, co vlastně uznává, že je slabší a prostě a sám sebe staví na poslední místo. Prostě je to oběť. A ten generál, ten je tam tak, že vlastně v momentě, kdy tyhle ty lidi se dostanou do nějaký vůdčí role, tak jsou zase tvrdí. Jo. Jo, protože ta kompenzace. Když máš tu jinovou ženskou energii, nutíš, aby ona byla ta vůdčí, tak ona je tvrdá. On tam není taková ta přirozená síla, ale je to tvrdý. Tak, stále počítá, no, to jsme se bavili o tom. Jo. Je to, důvodem je to, že vlastně ten člověk cítí, že je něco blbě. Tak nějakou jistotu. Jistotu, no. Cokoliv. No, schody, kroky. Teď mě psal nějaký pán, že sčítá RZ-ky na autě. Jo. Prostě 1A, 3, 6, 7, to tak to prostě sčítá. Jo, to je v pořádku. Jo, hele, ale jako teď si představ, že tohle to ty lidi dělají a dělají to každý den. Já jsem to dělala každý den. Prostě. A může to být trošku vyčerpávající. No je to vyčerpávající. A co to je pravidla? Co to znamená pravidla? No. Jak má v sobě ten chaos, tak on... Jo, tak touží po těch pravidlech. No, zase jsou to ty extrémy. Buď to je vyžaduje, anebo je není schopen dodržovat, anebo chvilku to má tak a chvilku tak. Jo, že vlastně není schopen se jako do toho středu hodit. Jasně. No. Muž slabý, žena tvrdá. Slyšel jsi někdy takový ten chlap, to není žádný chlap, jakože že je prostě slabý. Baba? No, baba. Taková baba. No, a oni i ty chlapi jsou takový, jako bývají takový, jako rozbředlí. Jako, jo, rozumím. Jo, a no, vlastně odmítají. Takový ty kámoši v těch teplákách, takový ty, no. A babo chlap si slyšel? Babo chlap, to je taková to slovo, ta, jako chápu to, no, ale... Takže ta žena vlastně je zase tvrdá. Velmi tvrdá. Mužatka. No, nebo v mužské energii. A tam třeba i funguje to, že já jsem to slýchala fakt léta. A já jsem nebyla schopná s tím nic udělat. Tobě to říkali? No jasně. No, ty jsi mě neznal. Předtím, než jsem začala na sobě dělat a než jsem vlastně, až teprve, když jsem se přepolovala, tak prostě... Takže slabý muž původně si vzal tvrdou ženu, no, logicky. A teď se přepolovali a konečně je to doma v pořádku. A přesně takhle to je, Jardo, protože ty skrytý leváci se vlastně k sobě navzájem přitahujou. No. Protože jo, oni vlastně jako celek fungují harmonicky, ano. Ale zvenku to vidíš, jako, že tam něco není jako v pořádku. A my jsme to přesně takhle měli. No, potíže s hormonálním systémem, že? To s tím souvisí. Menstruace, v podstatě ty holky později menstruujou, mají silnou, bolestivou menstruaci a dlouhou taky. Tvrdá žena. No, klimakterium může přicházet až o 7 let dříve, takže třeba ty ženy ve 42 prostě už to tam je. No.
ovládám myslí. No. Tím, jak vlastně z toho života, tím přetěžováním té kreativní hemisféry vlastně zmizí to hezký, tak prostě se jede všecko tou dominantní hemisférou. A ten člověk ovšem přemýšlí, odmítá rozhodovat intuitivně. Všechno musí mít takhle spočítaný plusy. A nevěří na to? No, nevěří, ale ovšem neustále přemýšlí. Ano. A tím, že vlastně rozhoduje tou myslí a ne tím srdcem, tak vlastně se dostává do, může se dostávat do velmi nepříjemných jako životních situací, protože nejde po své cestě. No. Jasně. Mimo přítomný okamžik. Bezděčná nepřítomnost. Takže těm lidem se může stávat, mně se to stávalo, když jsem třeba kreslila 3D výkresy geodetický, tak vlastně jsem u toho počítače skončila v této pozici. Protože... Vypadá dobře. Udělej to ještě jednou. Teď jsi udělá chameleona, víš? Jak chameleon, tak jako zůstane, tak no, jako v tím. Jaký... Jo, protože tím, jak tam ten mozek přetěžuješ, mozek spotřebovává obrovské množství energie. Vlastně. Jo. No, třetinu celé energie a tím, jak ho tam vaříš, tak vlastně spotřebováváš velké množství energie a tak on vypíná prostě a teď kreslíš něco složitýho, nebo já jsem dělala něco složitýho a prostě jsem skončila a zjistila jsem, že vlastně vůbec nevím, kolik je hodin, nevím, jestli svítí slunce nebo prší, že ten mozek vlastně vyhodil všechny ty ostatní věmy, aby tohle to zvládal. No. Stále hledá mnoho kurzů. No, tak to já vždycky... Kolik jsi měla těch kurzů, jsi říkala? Hele, Jardo, dost, ale já vždycky z legrace říkám, že kdybych si tenhle kurz udělala jako první, tak jsem si minimálně půlku peněz ušetřila. Jo, že tam je to způsobený tím, že ten člověk vnitřně nějak cítí, že je prostě něco blbý. Jasně, něco hledá. A teď hledá. Prostě zkouší. A teď ještě tím, jak to tělo má, používá furt obráceně, tak vlastně nabere ty informace do ty hlavy. On to ví, že prostě jako uvolní se do ženskosti. No, prostě, buď žena. No, tak jako to jsem slýchávala, ale... Mně to povídej. No, tak. A... Nedýchá. No. No hele, to... Počkej, si... nedýchá. No, nedýchá třeba. Víš, jaký je rozdíl? Jako, že ten, jako ten se dýchá, nebo že nedýchá? Hele, já ti ukážu, jak se krájí chleba. No, já ti ukážu, jak krájí... Že přitom nedýchá. No, krájí chleba levák. Levák. Ukaž. Fakt levák, jako jo. A teď ti ukážu, jak krájí chleba skrytej levák, jo? Jeden, dva, tři, čtyři, pět, doprčit tenhle poslední kousek, je zas velkej, jo? To je, takhle to vypadá. No. Dobrý je to, jak to ukazuješ, protože i tak si člověk uvědomuje, že zná takový lidi. No. Který takhle. No. A teď prostě dáváš nádobí do myčky a jako, ježiš, vlastně furt jako spícháš. Dáš tam chleba jako, místo toho. No, jsou toho tam dáš. Nakrájenej. No. No. Vy jste museli tam to mít takový problémy doma, Honzo. Chleba. Hele, ale já to chleba víc, v myčce. Vy, to právě je sranda, že my se to měli oba, tak dám to, že jsou normální. Hele, víš co, ono to připadá legračně, ale fakt spousta těch lidí vlastně tohle všecko, i když to čtou, tak vlastně oni si říkají, ty, ale já jsem si fakt myslel, že to je normální, že to mají všichni. No jasně. Jo, já jsem to někde vyvěsila, tyhle ty příznaky na svém webu. A nějaká paní mi k tomu napsala, že to je strašně fikaný napsat tam tyhle věci, protože tohle mají všichni. No jo, paní si hele, to tak myslela. No. Znám spoustu lidí, kteří třeba řeknou, hele, já mám jeden. Jo, nebo dva. No. Pohybuje se v extrémech, tak jasně, o tom jsme se bavili. Generál oběť. Tak, sklony k perfekcionalismu. Hledá ty pravidla, chce to mít jakousi jistotu. Tak, a chce mít ty věci pod kontrolou. Ano. Jo? Sklony k workoholismu. No, to je zase... Když jsi říkala, co jsi všechno dělala, je to pravda. No jo. Tohle a tamto a to no, a ono. No. A tamto je, hele, to zase je... Představ si, že máš tu energii prostě 100%. Jo, a teď tím, jak to tělo používáš v obráceně, tak jsi na 80%, ale ty víš, že tam je těch 100, chceš, tak potřebuješ jako přidat, protože není to ještě ono, ještě je potřeba zabrat. A ty to hlavně dokážeš, ty a třeba, to dokážeš. A třeba
to říká Honza, říkal, jo, řekni to, tu krásnou historiku s tím vítězstvím na lyžích. Jo, vlastně vyhraješ závody, dojdeš na ty stupně vítězů a místo toho, aby ses užil ten pocit toho vítězství, tak si říkáš, hele, ty závody se dali vyhrát líp. To je dobrý. No není to dobrý. No není to vtipný. Jasný. A sklon k závislostem. No. To jsou ty jistoty, ale jako ke všem možným. No jasně, to už je to jedno, že? No. Kde si to najdeš. No. Tak další stránku. Poslední už. Kolik toho je? No hrozně moc. Jako. Přestane kouřit. A stloustne. Jako, počkej. Když přestane kouřit, tak stloustne. Hodně, nápadně. Nepravidelné výbuchy v steku. Krucinát. Musí být strašný. Tak to je zase, že to neprojevuješ a jsi v té roli oběti a vlastně nedokážeš si... A pak ten generál? Nedokážeš si nastavit ty hranice a ten papiňák takhle jako kine, nedokážeš se bránit, nedokážeš... Jo. Rozumím. No. Chybí duševní vyrovnanost. No tak to je logicky, když máte výbuchy. Večer ten člověk bývá unavený, podrážděný. No, a myslíš si, že je to normální? No jasně. No a takhle, protože mu to tam prostě lítá a tak, no. Sklony k unavovému syndromu, ten jsem taky měla. To z toho vyplývá? Ten jsem měla. Bolesti rukou? No, hele, to je velmi zajímavý. No. Já jsem třeba mývala v noci bolesti rukou. V noci? V noci taky a ve dne. Špatný spánek. Ve dne a takový neidentifikovatelný a zajímavý je, že mě vlastně ona může bolet i pravá, protože je vlastně přetížená, ano, a levá, protože by chtěla, jo, takže já jsem leta letoucí na volejbale, šmečovala jsem pravou a bolela mě levá ruka tady. Tak připadala jsi si normální? Jo, v pohodě. Jo, byla si zvyklá. Jo, jako připadala a víš co, a pak jsem to přestala řešit vlastně. Já jsem prostě řekla, tak to mám. Tak. Jo, a myslím si, že se spoustou těchto těch věcí vlastně ty lidi řeknou, to už mám tak dlouho, že prostě ani... Tak je zvyklý. Tak to tak je, no. Jasně. Nesymetrické tělo. Na křivo. Hele, to je tohle, jako jo. Ukaž. Takhle. No. Ježišmane. No, prostě a velmi často. Oni to napravují ty masáři. No, a dělají ty korekce. A... tam v podstatě, a teď ještě většinou to je tak, že ta strana, která vlastně ta levá, která není projevovaná, tak ona se chce vlastně zviditelnit, takže oni tím, že to rovnají zpátky, tak tomu jako nepomáhá. Jasně. A v momentě, kdy se člověk přepoluje, tak se to samo srovná. Vorně? No. Častější infarkt myomy cysty. Fuj. No. Tak. Nedůvěřuje vlastním pocitům a intuici. Teď tady jsou takové věci, rozumím, které jsou... Rozumím, chce ty pravidla, chce to tam dohonit. No ale hlavně v tom kytinářství tam nic nemá, no, že nic jo? Tam není. Nic tam není. Nevěřím. Tohle to jsou fakt jako věci, které jsou takové jako fakt o tom emočním. Rozumím. Jo. No, má nízký sebevědomí. Víš, prostě vlastně všecko dělám blbě. Mouky sněste si mě. A hlavně jako ani jsem to nevyhrál tak hezky. No. Ne, nikdy to není. Mohlo to být lepší. Vždycky to mohlo. Mohlo to být lepší. Mohlo to být lepší. Cítí se vyřazen a nikam nepatří. Sám blouma. No, protože nejsi ani pravá, ani levá. Po autoservisu. Protože květinářství je prázdné. No. Chybí pocit naplněného života. No, tak jasně. A to i v sexu. A to znamená i v sexu. Honzo? Chyběl pocit? A teď? To je jako úplně nikde jinde. To je jiný kafe. Perfektně. On zapomněl, že se to vysílá online. Nezapomněl. Krásná spokojenost, ano. S ničím není spokojen. No nemůže být. Nemůže být. Protože jak už by mohl být spokojen, když vlastně nikdy nic nezrealizoval tou svou skutečnou energii. A tam je to peklo, že vlastně ty tomu věnuješ obrovský úsilí. O to víc. A ještě to furt není dokonal. Není to nikdy dobrý. No. Nejsem dost dobrý. Nedávám dost. No. Přesně. To budou zakladatelé všech nadací. No. Chybí radost ze života. To je blbý. No, a to je teda... A hlavně... A fakt? Tak jo. No, je. Tam prostě ty nevíš, co to je radost. Jako jo. Neumí si hrát. Hmm. To je... No. Už to tam je. No jasně. Už to tam má. Takže teďka jsme pocítili, jak je podstatné tato... Jak toto téma je podstatné...
protože pakliže žije více, já nevím, 39% lidí skrytých leváků bez radosti, ve zmatku, snadno se nechá ovládat, protože hledá někoho, kdo mu jako poradí. Zároveň je to dobrý pro ty kurzy, pro ty lektory, že jako jsou tam tyhle ti zájemci, že tam někdo aspoň chodí. Tak tam je to asi dobrý, že to existuje. Ale jak pro tu společnost, pro celou tu náladu, je to vlastně obrovská masa lidí, kteří jsou, dejme tomu, nějak jakoby zklamáni, nešťastní nebo nenaplněni a už si na to zvykli, tak jako žijou, tak proto společenský prostředí je to ohromný smutek potom v tom prostoru a trošku na tom něco je, když to tak člověk sleduje teďka v těch vyhrocených momentech, kolik lidí jako propadá takovýmu tomu touze právě mít tam to pravidlo, vědět to, tohle je správně, tohle je špatně. A jak najednou vůbec ta intuice tam už vůbec nepracuje, že jo? Nebo jí nevěřej, protože když to všichni píšou, tak to asi je takhle. Je to hodně zajímavý pro to ovládání mysli, pro celý ten koncept toho, jak manipulovat tou společností, že jo? To je ohromně zajímavý téma. Jsou nějaké otázky? Máme. Ne, jen tak jako se ptám, jestli chodí. Jedna. Ale já mám tak ještě otázku, když si třeba člověk udělá tady ten test, tak kolik bodů by ho mělo nějak znepokojit třeba? Jakože když si třeba udělá test a řekne si, jo, tak mám tady 20 příznaků, tak nebo kolik tak bodů? Já si myslím, že jako je to fakt velmi individuální. Nicméně dá se říct, že pokud si člověk najde tak jako v půlce, tak o tom může uvažovat. Že to tak může být, ale já si spíš myslím, že nejde o to počítání. Samozřejmě, že většina skrytých leváků se zeptá na to číslo. Ano, kolik teda přesně? Věro? Už se to bylo adeptou. Ale jde jako o to, jak se ho to vlastně dotýká. Ano. To téma, jako vnitřně. Jasně, jo, prostě... jestli tam něco rezonuje. No, ale může to rezonovat i úplným odmítnutím, že? Jako, to si myslím taky ne, takový no to, oni, to je blbost. Jako většinou, jako když se většinou přečtou tyhle ty příznaky, tak tam zůstane jako několik lidí jako, a úplně přestanou jako komunikovat. Jo, prostě ty, tím to tam jede v ty hlavě a úplně, jasný. Já s ním mám jako jaký mám velký pochopení, no protože jasný. Já jsem vypadala podobně. Jo. No. Já bych ještě teďko bych ukázala jedno cvičení. Pojď. Pardon, takže tady máme jednu otázku. Dobře, jestli se bude k tomu ještě hodit, pojďme. Dobrý večer, super téma. Syn je rukou a nohou levák, oko má jako pravák. Oficiální diagnoza je skřížená lateralita. Můžete mi k tomu něco povědět? Jo, hezký téma. Děkuji moc za otázku. To bych o tom mluvila, i kdyby se nikdo nezeptal, ale tak se zeptáme. Tak, ty jsi to vlastně, Jardo, na to už odpověděl. Když jsme se bavili o těch CTčkách, tak já jsem probírala vlastně celý to téma, ty skřížené laterality, ty testy, jak oni to dělají. Tak oni tam přijdou lidi a oni se jich zeptají, jestli jsou praváci nebo leváci a vlastně je otestují. A teď jim tam vyjdou nějaký lidi, kteří fungují jako praváci, leváci fungují jako nějaký leváci a nějaký praváci mají takový jako divný chování, jako že prostě koukají jedním okem nebo prostě dělají to nějak jinak. Nenašla jsem nikde žádnou studii, která by hovořila o tom, že to je fyziologicky dáno tím, že mají ty šňůrky, ty nervy jako postrkaný nějak v obráceně. Takže skřížená lateralita a ambidextrie jsou... Ambidextrie je takový to, že říkají, že není ani pravák, ani levák, že vlastně má ty ruce stejně. Tak je způsob chování a v 90% se jedná o vyrovnávání se s tím, že ten člověk nežije svoji správnou lateralitu. Jo, takže to je, já jako to nechci vůbec zatracovat, protože vůbec termín skřížená lateralita a ambidextrie v určitým období tady dali vlastně otevřít tomu, že to vlastně někdo může mít i jinak, že nemusí být všichni praváci. Jasně. Takže já to beru jako takový jako mezikrok, který pomohl tomu, aby se vlastně s tím se začalo vědělo, že to může být jinak. No, ale rozhodně se nejedná o speciální druh lidí, skřížená lateralita a spíš bych opravdu 90% lidí se skříženou lateralitou jsou skrytí leváci. Prostě těm vědcům tam jako vypadávali
nějaký, prostě tam nepasovaly některé ty výsledky, tak to vyřešili tak, že vytvořili šuplík skřížená lateralita. Nový šuplík. Takže myslím, že tazatel už tady dostává odpovědi během celého večera. Kdyby něco, nějaké otázky, kampa@divadlokampa.cz, pište, můžeme si je tady takhle promrskat, ty dotazy. Takže no. Tohle, co teď mám zatáhnout, nebo ještě budeš pouštět? Já se podívám, jo, já ještě tam mám vlastně dva obrázky. Tak dejme. A teď jsme měli takový jako temný témata. Tak. A teď máme jako ty přínosy toho, když teda člověk jako zjistí si, že opravdu je levá, protože tohle to jsou jenom příznaky, ale vlastně je k tomu asi 40 různých testů, kde vlastně se nechává ta inteligence toho těla jakoby projevit. A když člověk absolvuje celý ten balík těch testů, tak pak sám si přijde na to, prostě to je neudržitelné, přijde si sám na to, jestli je pravák nebo je levák, podle toho, jak mu ty, samozřejmě, že všechny testy nevídou nikdy jako jednostranně, ale z toho balíku je schopen sám si zjistit, jestli teda je pravák nebo levák. No. A pak se může svobodně rozhodnout. A to platí i s dětma. Dobře, tak já jsem levák, ale 47 let žiju jako pravák, tak teď se rozhodnu, jestli teda chci do toho jít, anebo do toho nechci jít. Nikdo nikoho nemůže nutit. A prostě když si děti chtějí zůstat v tom, tak jak to mají. 47. Třeba, tak tam zůstanou. Já jsem v těch 40 letech, tím, že mě tam chyběly jenom 3, tak jsem si říkala, tak nemám co ztratit. Nemám co ztratit a zkusím to. A šla jsem do toho přepolování. A při tom přepolování jde o nějakou takovou, jako vlastně ono to musí probíhat velmi, velmi jako opatrně. A jak to trvá dlouho? Tak ten základní, jako to úplně to nejhorší je 6 týdnů. To je jako tam prostě 6 nedělí. Přijatno tak říkám 6 nedělí. A jde vlastně o to, že když náš mozek je neustále bombardovaný obrovským množstvím informací a z toho je schopen zpracovat jenom fakt malou část a ještě z té malé části vlastně si třídí to, co zná. Ano. On tam má ty šuplíky a řekne OK, tak je to tam jako zapadá ty kuličky a teď tohle nic, to nic, to nic. A někdy vlastně až třeba, když ta informace projde kolem 7x, tak on si ji teprve jako všimne. Že vlastně ten mozek ji jako zaregistruje. Protože on třídí podle toho, co zná. Jo. A když to zná, tak prostě tam ty kuličky hází. Já vždycky říkám, že si vlastně děláme tam rejhu. Děláme si rejhu, do který to, a utvrzujeme se v tom. No a teď, když někdo vlastně se takovouhle dobu utvrzuje v tom, že je pravák, tak potřebuje se to, na této šestý nedělí vlastně udělat tu novou rejhu. A teď ta mysl samozřejmě to jako nechce ty nové věci, ty změny, že jo? Takže dělá takový ty bojkoty a říká, a tyjo, co když ona kecá? Jo, a co když to úplně vyšlo, ty testy blbě? To je nějaká blbost. Jo. No, takže i v tom šestý nedělí probíhají tyhle ty bojkoty. My jsme měli s Honzou velkou výhodu, že jsme tam byli oba dva. Takže vlastně, když jsme byli doma a řešili jsme to a on říká, hele, bojkot. Říkám, OK, tak jsme si pokecali a podpořili jsme se, naštěstí nám to nechodilo ve stejnou dobu. takže to je takový základ, protože my vlastně, když chceme něco u sebe změnit a korty, vlastně ty skrytý leváci mají přebujelou tu mysl, jo, dávají velkou váhu, tak vlastně nejdřív musí zvládnout tu mysl, pak se to teprve začne projevovat na tom emočním těle. Velmi často se začnou vyplavovat i starý traumata nebo věci, které vlastně nešlo zpracovat, protože prostě to bylo v obráceně. A teprve nakonec se to projevuje v hmotě, teda ve fyzickém těle. Takže říkám, já jsem teďko rok a půl po přepolování a jsem asi tak na 80%, že jsou ještě věci, které
nedělám stejně pravou a levou rukou, ale rozhodně se u toho cítím jinak. Mm-hmm. Takže prostě i pro mě třeba okrajování celeru. Mm-hmm. Jo, to je taková záležitost, kdy vlastně ten celer je tvrdý a potřebuješ na to fakt jako, je to určitá zručnost, ale zároveň i síla, tak pravou rukou jsem u toho vždycky naštvaná, když to dělám, tak to dělám sice dvakrát tak dlouho tou levou, ale jsem u toho v pohodě. Jo, ale zase, když prostě to je potřeba, je nějaká situace, kdy je potřeba to udělat rychle, tak si řeknu, OK, vědomně to dělám pravou rukou, vím moje tělo, že prostě to tak nemá být, ale teď je to zrovna potřeba, prosím, spolupracuji. Takže tak. Takže tady máme napsané, co se vlastně všechno člověku změní, když... No vypadá to nádherně. No vypadá to. Já jsem ráda, že se nejdřív promítá tamto a pak tohleto. Mnohé činnosti se stanou lehčí, uvolněnější, plynulejší, tak. Bez námahy. Tak. No fakt jako... Levák najde a začne projevovat plně svoji sílu. Chlap je chlapem. Žena ženou. No. Získá pocit, že se konečně dostal ke své podstatě. No, já jsem teprve potom jsem pochopila, co to je být ve svém středu. A být přítomná. To je úleva. No, je to úleva. Skutečná úleva. Úleva to je. No. Zmizí neklid a chaos, najde vnitřní klid, je ve svém středu, jak říkáš. Mm-hmm. Je méně unavený a lépe spí. Co by za to kde kdo dal? No. Je více přítomný? Více se cítí. A mysl ho přestane ovládat. To je nádherný. No tak ještě to není přestane. Všecko. Já vím, další stránka. Aspoň jako... Mě už tohle nadchlo. No jo, zní to krásně, vy. To zní nádherně. Tak. Dokonce zmizí i výbuchy v steku. No. Už jsou jen takové výbušky? No, tak jako ono to je tak, že vlastně ty to nenecháš ani jako dojít do toho, jo, že tím, že si dokážeš, už nejsiš v ty oběti, dokážeš si nastavit hranice, takže to je takový, no, jakože, no a jde to hned. A teď tady to všechno potvrzuješ. Pohotová, spontánní, zlepší retorické schopnosti, no. Projevy na veřejnosti. Já jsem byla ukecená i předtím, ale jako... Vytratí se nebo se zmírní zdravotní potíže, je to pravda? Je. Jo? No. Únava, jako šla pryč úplně. Ty bolesti těch rukou třeba mě úplně odešli. Zmizely. No. Fantomové bolesti. No. Možná to, víš, jako si říkám, my si z té přehození laterality nemohou vyplývat i takzvané fantomové problémy. Když ten člověk cítí problém, ale oni mu ho tam nezměřej. Když tam něco měřej, tak jako to tělo jako je v pořádku. Ale ono to bolí. A teďka už se neví, proč to bolí. A možná jedna z příčin. Zlepší se koordinace a pohyblivost těla. No. Fyzická výdrž. No. Extrémní projevy se zmenší nebo zmizí, snadněji se učí, začne vnímat i dělat věci intuitivně, bez nadměrného přemýšlení. To je krása. Ale je to zní jako úplně ideál toho, vlastně, o co všichni v takových těch kurzech a v tom všem v životě, v těch životech se všichni pokouší, že dostat se k té intuici, aby se ulevilo člověku, přestal se tak namáhat jako zoufale, když stejně výsledek je takový upocený. Krása. Opravdu jsem nadšen. Tak tohle máme, nebo ještě bude obrázek? Tohle máme, já si myslím, že už tam nemám žádný další... Ne, no můžeš zatáhnout oponu. Dámy a pánové, zatahuji oponu, připomínám kampa@divadlokampa.cz. A teď schválně, jestli to rozjedu správně, nebo to zase poprvé. Teď je to dobře. Už se překvalovala? Ne, já jsem to udělal stejně jako poprvé. Já tady mám dotaz další. Ano, je tady dotaz. Dobrý večer, jsem levačka, prý dominantní. Podle vašeho výčtu projevů jich mám mnoho, navíc mám skříženou lateralitu. Mohu být tedy skrytý naopak pravák, který nežije svou pravou lateralitu? Může. Máte někoho ve Švýcarsku? Může to být. Ono taky, spousta lidí totiž si myslí, že jsou třeba leváci a dělají vlastně jednu věc levou rukou a všechno ostatní dělají pravou. Dokonce se i zjistilo, že vlastně lidi, kteří ztratí tu svoji dominantní končetinu, ruku, tak vlastně potom jim všechny tyhle, nebo ne všechny, ale spousta těch příznaků se objeví. Já každému vždycky říkám, helejte se, je nutný se otestovat. Ta změna ty laterality je výrazný zásah do života. A
je potřeba, aby vlastně člověk sám si to tělo jako poznal a nacítil si na něm, jestli je pravák nebo levák. A já teda nikomu nedoporučuju to dělat bez testování, ale jsou třeba lidi, kteří vědí. Prostě jo, já vím, že mě předělávali. Mm-hmm. Prostě. Jo, že to si dopamatuje. No. A takže možný je všechno. A to se váže ještě jeden dotaz, tady se ptá jedna slečna, kdy se vlastně poprvé odhalí to praváctví nebo leváctví, kdy jako věkově se to odhalí, protože dítě, že jí 21 let a že když si v 16 letech zlomila pravou ruku a musela všechno psát levou, tak najednou přišla na to, že to je pro ní přirozenější. A potom se až zpětně dozvěděla, že jako dvouletá musela, byla nucena dávat všechno pravou rukou. Tak jestli už tehdy v těch dvou letech to mohl být projev toho. My se s těma hemisférama rodíme. Jo, takže prostě ty hemisféry jsou daný při porodu. A já děkuju za ten dotaz, protože tam je o tom, že jsi zlomila pravou ruku. Mm-hmm. Ono, já pak mám ještě jeden výčet. fakt je to hodně. Kde jsou vlastně daný po zranění. jednotlivých jako věkách, co se kde projevuje. Fakt? A do 25 let jsou to zranění na pravý ruce, na pravý straně těla. Mm-hmm. A po 25 se to převrací a naopak ty zranění, oni tomu říkají nějak první lékařský věk a druhý lékařský mm-hmm. věk, takže vlastně u těch skrytých leváků do 25 let jsou zranění na pravý straně těla a potom na levý straně těla, většinou. Takže může to tak být a já se teda ještě se toho zrovna teda chopím. Jak se vlastně stát skrytým levákem? No ne, já bych ještě se tě zeptal, kam se může obrátit, když chce ten test, nebo jestli je nějaká stránka tvoje nebo něčí. Já mám stránky www.spravnalateralita.cz a dohromady, spravnalateralita.cz a děláme semináře několika denní, kde vlastně ty lidi si naberou ty informace a jsou tam plně otestovaný a vlastně si tam sami přijdou na to, jak to mají. Občas mě lidi jako píšou, jestli jim to nemůžu poslat jako mailem, ty testy, ale to se prostě nedá dělat, protože člověk sám sebe podvede. Přesně tak. A hlavně na spoustu těch cvičení je potřeba mít muže a ženu, anebo mít dva muže, anebo mít třeba i čtyři lidi, že prostě se to dělá ve skupině. Ty jsi chtěla udělat nějaký? No to jsem chtěla udělat, no. To udělám. A takže Karl dělá testy v Německu a v Rakousku dvakrát ročně, nebo dělá ty semináře a já je teďko tady začínám je nabízet a tam se dá vlastně otestovat kompletně. Ještě tam nebyl člověk, jako který by řekl, já nevím. Měla jsem tam třeba 74-letýho pána. Ne. No a to bylo fakt krásný, protože my jsme jako dobrý přátelé s Vlastíkem. A to fakt jsme jako na konci jsme plakali, protože to bylo fakt dojemný, kdy on říkal, já se prostě celý život tak dřu a teď prostě, to bylo tak dojemný. Je, jako, je to... A takže na věku nezáleží. Ale já se teda ještě vrátím těm dvou letům. Jak se vůbec člověk stane skrytým levákem? Ty jsi mluvil o tom, že ten věk toho přeučování, prostě přivázaná levá ruka takhle k židli, tak to už tady nemáme. Ale my máme v tom morfickém poli, prostě ta informace je uložená o tom, že a tím, že se tam ukládala staletí, tak prostě to tam je uložený. A děti vlastně do 4 let se učí zejména okoukávání. Pro ně vlastně ty rodiče jsou větší, anebo ty lidi okolo jsou větší autoritou, než on sám od sebe. A skutečně to je tak, že poprvé, když to dítě vezme tušku do ruky, tak ji vezme správně. Ale pokud jsou to vnímaví a chytí děti, který se fakt, a to většina těch dětí je, tak se takhle kouknou, jo, já si tam vezmu kámen, vdej si to doleví a říkají, mamka, takhle, fik, a už to tam nikdy nedají. Mě nikdy nikdo nepřeučoval. Nikdy, já si vůbec nepamatuji. Takže to je úplně jako tajemný. Není to tajemný. Ne, je to tajemný v tom, že právě
Samo. Ten člověk sám sebe přeučí tím, že pozoruje něco tak. A přizpůsobuje se jakoby tomu pravostrannému prostředí. A teď ještě máš, vem si tu paradoxní situaci, že máš rodiče, kteří jsou oba dva skrytý leváci. No jasně, já jsem si to právě začal představovat. A teď to dítě, který samozřejmě ještě není sešrotovaný tím systémem a vnímá energeticky to, co oni dělají a říká, jo hele, taťka sice má tu sílu v ty levý ruce, ale dělá to pravou. Aha, tak já to budu dělat taky tak. Hmm. Jo? Takže některé ty děti si to prosadí, že jsou jako, prostě pro ně je to tak nepříjemný, že si prosadí tu levorukost. Ale 39% ne. Zatím. A některý vlastně některý to vlastně třeba i vědí, že jsou leváci, ale prostě netušej, že no se ne, těch tak ona třeba ta myš na počítači, že jo, takhle na tu pravou ruku. No, ale to myši jsou na levou ruku. No ne, ale když jako, když, ale ta myš, když ji máš urodit, tu, co je doma, tak ta je na tu pravou. Tak, jo, a já nevím, jaký ještě věci se tak jako... Hele, klávesnice je vůbec jako pravácká věc, úplně strašně moc čištění zubů, jo. A teď už jen ten příbor. Žice, nůž, vidlička. My u nás máme žice, nůž, vidlička má František a my všichni tři máme žice, vidlička, nůž. Hmm. Jo? No jasně. Prostě máme nůž v levý ruce. No, no. Teď jo. Někdo má dva nože a jede. kdo se nemůže rozhodnout. Jo, tak já jsem chtěla udělat nějaký to cvičení. Tak udělej cvičení. Tak, já teda poprosím Ivetu, jestli teda může, a Honzu. A Andrejko, umíš tady trošku posvítit? Jo, výborně. Dobrovolníky z řad imaginárních diváků. Tak. Kdyby tady byli diváci, tak by teďka to zkoušeli diváci. Ano. Ale protože tady diváci nejsou, tak tady máme manžele. Tak. Já bych ti pomohla. Dobrý, už to nevím, co. Tak, já si zůstanu tady, aby mě bylo slyšet z mikrofonu. No, on ten mikrofon je ještě jeden, takže to bude snímat. Pojďte sem ke mně. A já vám představím, kdo je kdo. Takže, Honza je fyzický tělo. Naše fyzický tělo. Ano. Jo. Iveta je emoční tělo. Ano, to je pravda. A já si vezmu brejle a budu mentální tělo. Mm-hmm. Tak. Tak a my si tady lehneme a budeme se držet za ruce a já k tomu budu povídat nějaký věci. Dobře. Tak, takže já budu ležet tady, takže vy si lehněte kam a jako na břicho. Nebo na břicho si lehneme a chytneme se za ruce. Hlava má k sobě. Tak. Tak chytneme se za ruce. Tak. A my jsme teďko nějaký dětský organismus, který se vyvíjí. Vypadáte, jako když skočí bez padáku z letadla. Tak ještě ty nohy nám takhle. No. Jo. Ještě jde to jako... A víš, jako... No, tak. Tak jsme skočili do toho života. A já to dávám vždycky na příkladu nějakého sportu a tím, že já jsem dělala volejbal, tak začnu volejbalem. My když se začnou malí děti hrát volejbal, tak vlastně první co, tak začnou trénovat fyzické tělo. Takže začneme vyvíjet fyzické tělo, takže Honza se začne vyvíjet. Ano. Začne se vyvíjet. Jo, nějak se vyvíjí a roste. A pak v tom. Zjistí, trenér říkají, oni jsou šikovní fyzicky, už umějí běhat, házet tím míčem, tak začneme je učit taktiku. Ano. Začneme trénovat mentální tělo. Ano. A to jsem já. Takže řešíme, díváme se na soupeře, kde stojí a kde má jaký díry, kde stojí špatně a házím to ne na lidi, ale prostě do děr. Takže trénuju mentální tělo. No a co já? Časem to nestačí. A teď ty trenéři zjistějí, že vlastně je potřeba, aby to ty děti uměli takzvaně prodat. Ano. Aby prostě, když vedou, tak aby prostě nezačali dělat hl a vlastně neprohráli. A naopak, když prohrávají, tak aby řekli, ne, to je v pohodě, to dáme, to zvládneme.
Tak začnu trénovat to emoční tělo. Takže... Je, dobře, už mě to tady... Už ti to chybělo, viď? Už bys chtěla, že jo? Už ti to chybělo. No? Tak. Já to teď tady ukazuju odděleně, ale ono to vlastně funguje jako... Jasně. Jo? A třeba teď vám ukážu, já si rejpnu, teď vám ukážu naše tradiční školství, který ano. Vlastně dělá tohle, jenom tohleto, trošku tohle a tohle nic. No nic, taky na co tam? Jo. Já pláču, já tak, jsem smutná. Ty jsi smutná, no. Takže můžeme zase vyvíjíme dál fyzické tělo a emoční tělo. A vidíte, že to může jít, prostě do nekonečna. Ano. Tak to funguje vývoj. No a teď se podíváme, jak to funguje u někoho, kdo nežije tu správnou lateralitu. Tak. Tak, Honzo, prosím tě, otoč se. A jsem... Ne, počkej, takhle. My tě teď pochyt, lehni si na záda. A my si zase jdeme dolů. No to snad není možný. A teď si takhle chytneme za nohy. Tohle. Tak jo, používáme fyzické tělo v rozporu s jeho nastavením. Já to chápu. No. Já to vidím, co se tady děje. No, takže my teď se začneme vyvíjet. Fyzické tělo vyvíje se. Emoční taky má. No, no. Jenomže teď se nemůže vyvíjet. A my teď jako... Jo, a teď se prostě dostaneš do nějaký... A teď a vlastně furt řešíš, jako, jo. Že na to vylezli. No, a ty, ale vlastně, jo, anebo zase teda, když dělá, když teda dřeme, tak on to, fyzický tělo se jako vyvíjí. To se povedlo. Tak jako, ty a nejde. Ještě k tomu jako čteme, jako no, já. To nejde. No, aha. Jo, no, taky, co no a co s tím, Nějaký obrácený. Jo, a vlastně my teďko, my teďko furt vlastně řešíme, že to je prostě divný, necítíme se dobře. No a má to jednoduché řešení. Tak. A teď vlastně všechno to, co ten člověk jako nabral, tak vlastně se to, najednou si to sedne. Mm-hmm. A projeví se to. Takže, a může se tančit. A může se tančit, no, takže... Jo, a ta radost tam je, víš? Ano. Že už máš tu hlavu nahoře. Tak, takže já vám děkuji. Taky děkuji. Děkujeme. Tak to je jenom taková praktická ukázka toho, jak... Jasně, ale člověk si to může hned jaksi představit. V té plné síle toho nedorozumění. Mm-hmm. Pač tyž modrchance v tom mozku si tak jako... Představovat trošku můžeme, ale obtížněji. Teď jsi mi nahrál krásně, jak řekl ten šmodrchanec, protože i tímhletím tématem se zabývá ještě jedna německá univerzitní profesorka Barbara Sattler a napsala knížku, která se jmenuje Uzel v mozku. No tak já si to myslím. To je prostě bychle, kde ona spoustu těchto věcí jako popisuje. Mm. A takže jsi to řekl přesně. Uzel v mozku. Hele, a co je na tom takového, jak jsi říkala, že by to mohlo pobuřovat někoho? Protože si prostě myslí, že pravá hemisféra, levá jsou daný a není to tak, že by byly, že by byly obráceně od narození. Jo. Aha, aha. Jo. To je prostě věc, kterou si nikdy nedočteš tady v Čechách. Já třeba bych byla moc ráda, kdyby prostě někdo to začal jako fakt jako i to tady v Čechách jako podpořil jako vědecky. Jo. Já mám vlastně... To jsou všechno informace ze zahraničí. A říkám, nevěřte mi, vyzkoušejte si to. Mm-hmm, jasně. No. Je tam dotaz? Je tady takový potvrzení spíš, to ano. Říkala paní Lucie. Dobrý den, na střední škole se mě ptali, zda nejsem přeučený levák, protože jsem v prvních ve čtyřmístných číslech provázovala ty dvě čísla uprostřed. Taky jsem měla úraz v 19, pravý kotník, ve 24 letech pravý kotník, v 31 letech pravé koleno, nyní je mi 33 let, zjistila jsem, že poslední dva roky více používám levou ruku při úklidu a naopak se mi zhoršuje průběh menstruace, začala jsem pocitovat, že se mi nejde učit, nejsem soustředěná, horší psychické stavy. Ptala jsem se rodičů, ale prý jsem odmala pravák, přesto mi to láme hlavu, můžu být skrytý levák? No. Jo. Otestovat, vyzkoušet. Určitě. Tam opravdu ty rodiče si toho vlastně vůbec nemusí všimnout. Toho prvního momentu, kdy to dítě to vezme do ty levý ruky, tak oni to vůbec nemusí vlastně zaregistrovat. No, jasně. Takže je to vtipný, ale oni se vlastně
tím nastavením ty společnosti se vlastně ty skrytý leváci jako tvoří samovolně. Ano, ano, to je právě to, co jsem říkal, to je to tajemný. No. A jak jsou takový ty, jak se třeba říká, já nevím, tak tleskněte, že jo, teď ti lidi tlesknou, teď si řekne, že kterou rukou jako tleská, tak podle toho, nebo dejte si takhle, no. Takhle si dejte jo. Jako ruce, jo. Který jo. Palec je nahoře. Jo, tam těhle těch testů vlastně, to jsou takový ty standardní testy, které se používají u malých dětí. Tam můžou fungovat. Má to, z mýho pohledu to má jeden velký háček. A to je to, že když jim půlka vyjde tak a půlka tak, tak oni řeknou, ono to není jasný leváctví, tak mu to dejte do pravý ruky. A přitom vlastně by to nemělo být takhle dělané, protože to dítě vlastně v sobě, to, že to dělá něco tak a něco tak, tak je otázka rozporu toho, co vlastně cítí a co vidí okolo. A spousta těch dětí vlastně nechtějí být jiný, chtějí být jako ty kamarádi, to dělat jako stejně. No. Takže tyhle ty testy to jsou, my je taky děláme, ale tam nejde o to. Než to vždycky je někde, se to dá dočíst nějakém časopise, nebo... Hele, tyhle ty testy jsou jako velmi jednoduchý. Aha. Nebo že stoupněte si a jako spadněte dopředu a kterou nohou jdete. No, takže třeba u tohohle toho, tam nejde o to, která ruka je nahoře, ale která koná. Aha. Jo, takže tam jde o tohleto. Jo. U tohohle toho, já mám levej palec nahoře, ale znám lidi, kteří to drží takhle a říkají, ale já mám levej nahoře. Jo, že prostě to cítí, že tenhle ten je nahoře. Ano, rozumím. Jo, i když je to tam, ale nahoře jo, je levej. Jo, jo. Takže v podstatě tyhle ty testy jsou velmi jednoduchý a člověk, který v tom poměrně dlouho je, a teď si jako hlavně najde, jako jak ty testy mají vyjít, tak ta mysl, která by jako fakt jako tu změnu nechtěla, dokáže zázraky. Tak dokáže zázraky. Ale třeba pak jsou, co děláme ty testy dál, tak to už prostě nejde. Tam už to tělo se jako projeví. Je velmi zajímavý, že někdy vlastně ty lidi říkají, ale mně to vychází na praváka a všichni okolo vidějí, že to teda jako není. Jo, jo, to je dobrý. No, ale to nejde jako někomu říct, hele, ty jsi skrytý levák. To je prostě, ten člověk se na to fakt musí přijít sám. Jasně, musí to přijmout. Musí si přijít sám, no. To jinak by to nebyla úleva. Nebyla by to úleva, no. Já se chci ještě jako dostat k jednomu tématu a to je vlastně vliv na mužsko-ženskou polaritu. Protože ten je obrovský. Když si představíš, že vlastně svoji mužskou část těla používáš jako ženskou a ženskou se snažíš používat jako mužskou, takže to je opravdu obrovský chaos. I jako jednak pro toho člověka. Samozřejmě to jsou ty vlivy na ten hormonální systém. A vlastně to dělá zmatky i v těch stazích. Obrovský, tak jak ty jsi říkal, že se ty skrytí leváci přitahují přesně tak. A nemůže to být i v politice? Když ta pravice je vlastně levice a levice je vlastně pravice? Já si myslím, že to je specifický u nás, ne tohleto, jakože se to tak jako... Ne, to dělám jenom takový vtip. Podle toho, jak se to hodí, tak se... A tak je tam nějaká taková skřížená lateralita občas. Hele, máš to prostě tu polaritu, jo? Jako máš to prostě... Co je lepší? Den nebo noc? Co je lepší? Čeho je víc? Stejně. Jo? Muži, ženy. Taky to máš stejně. Máš to vyvážení. A to je právě to, jak ty jsi o tom říkal, že to má vliv na tu společnost. Tak, že vlastně ta převaha těch praváků a vlastně to, že ty leváci nežijou v ty svý plní síle. No právě to je hlavní. Tak to má prostě obrovský vliv na to celý, na tu harmonii, protože to je neharmonie. Vlastně na tu harmonii, protože přece jenom ty praváci a leváci jsou z hlediska univerza prostě pod vlivem jiný energie. Ono, tam vlastně tím nějakým náporem určitým by mohlo to vést, že jo, k těm antidepresivům, k tomu jich tý spotřebě, k těm depresím, protože deprese je, dejme tomu, nějaký postupný projev těch stavů, který jsi tam popsala, že jo, toho člověka, který si připadá malomyslně, malinko takový neuplatněnej, pořád by to mohlo být lepší. A dneska už je moderní mít depresi, že jo, takže, nebo jak to už jako je normální. A najednou tomu propadají ty lidi tak jako houfně. Mně to téma vlastně přijde úžasný, jo? Jak se tady o tom bavíme, že si člověk uvědomuje, jakou to může mít ohromnou skrytou sílu, která tam prostě bublá pod povrchem.
a jak zároveň to něco mluví, protože ta vůbec ta snaha o ty normy, o tu normativnost toho společenství, že o těch jako nařízeních, zákazech, příkazech, trestech, tam chybí ta kreativita, že jo. To je nějaká jako touha po té dominanci neustálý, jakoby vnucování nějaký dominance někoho, kdo si jako myslí, že je dominantní, nebo může být, nebo že má to právo. A ono to téma je tam ohromně potom násobený tohletou jakoby jednoduchou záležitostí, no, kterou každý nějak má. Hele, říkáš to, Jardo, úplně přesně, protože naše společnost vykazuje pravácký, mužský vlastně hodnoty, nebo je uctívá, protože vlastně tady nedostatek těch, jo, toho, ty krásy, ty intuice, toho holistického přístupu prostě ze všech stran. Jasně. Jo, takže přesně jak to říkáš, ta společnost opravdu vykazuje to. Oni vždycky říkají, podívejte se na předměty, na vysvědčení, které jsou tam nahoře a které jsou pak až tak dole. No. Jako ty ne tak důležité. No, to jsou ty, co rozvíjejí to fyzické a emoční tělo, tak ty jsou výtvarná, až na konci. Výtvarná, hudební, no, tělocvik. No. A když tam hele, nemá dobrou známku, tak to nevadí. No, a myslím si, že to mentální tělo prostě jedeš. Jede. A pak tam máš jeden na to, jeden na to. No, jednu hodinu týdně, dvě hodiny týdně. No, a když jste zlobili, tak nepůjdete na tělocvik. Nepůjdete na tělocvik. No. Budete počítat. Počítat. Přesně tak, no. Nebo ty, že kolik hodin toho, kolik hodin onoho. Nejenom, jak je to na tom vysvědčení, ale ta jako... Výkon. Vlastně, jak se to jmenuje, ta hodinová jako... Ta hodinová stopáž, kolik to dítě musí procházet matematiky, kolik týdně, kolik těch jako předmětů racionálních nějakých. Gramatika, že jo, jaksi hlavní tedy v tom českém jazyce, ta gramatika, ta správnost, ta pravidla a ten sloh je takový jako dobrý, ale ta gramatika, to je ten povinné cviky. Mně se líbí, že zrušili snad ty povinné cviky v tom krasobruslení, ne? Ale to nevím. Já mám pocit, že to už tam není. Ne, jako od té doby, co tam tak jako to, podle mě to jsou nehodnotitelné sporty tohleto. Ne, jako to. Ale to možná nejsou ani sporty, třeba je to umění. A teď to vůbec nevadí. No. Víš, třeba je to umění. A vidíš, a to je zrovna krásný to, propojení. Popletlo se to se sportem, no. Jako kdyby někdo známkoval herce, jak recituje, nebo že by on jako dobrý večer, řeknu vám báseň a tam by byla porota. 5, 9, 6, co by to bylo? Ještě k ty mužsko-ženský polaritě. Tam je moc zajímavá věc, která se týká jako partnerského života. Protože on je rozdíl v tom, jestli někoho pohladíte mužskou nebo ženskou rukou a koho hladíte. To je zajímavé. Jako a vůbec milenecký život. Mm-hmm. Jo. To je velký rozdíl, když muž hladí svou ženu mužskou rukou, jakou jí dává energii. A když jí hladí ženskou rukou. Já neříkám, že jedno je dobře, druhý je špatně. Ona může někdy, je tam rozdíl prostě. Ona potřebuje někdy třeba tohle a někdy potřebuje tohle. A i obráceně to funguje. No, to mám takový kamaráda, on měl tady bejt a nakonec tady není. A on říká, já mám připravený krásný dotaz. A byl tak jako smutnej, že ho tady zdravím draka. Že ho nemůže říct, tak já ho s dovolením teda vznesu. Říkal, jestli je rozdíl v tom, jestli muž ženě stimuluje G-bod pravou nebo levou rukou. No tak co myslíš, Jardo? Tak já z těch tvých řečí cítím, že to je velký rozdíl. Velký rozdíl, ano. A nic. A zejména záleží, jestli je pravák nebo levák, nebo skrytý levák, nebo skrytý pravák. No ale muž co ona velký. Taky potřebuje. A co ona v ten moment potřebuje? Protože... Vlastně ta mužská energie je po povrchu a je intenzivní a ta ženská energie jde do hloubky a je jemnější. Takže já si myslím, že je potřeba to vyzkoušet. Víš, jako... Střídat ruce. Střídat ruce. Víš, to je legrační. Že, já mám dojem, že prostě to je fakt všude. Že opravdu... se to prolíná celým životem. No. Jo, já jsem si představil i takový ty rodiny, kde třeba je tím zvláštním nešvarem, že rodič jako fyzicky trestá dítě, jaký může nastávat zmatek, když maminka
trestá omylem ženskou rukou, o který si myslí, že je mužská. No. No. Tak jak to, co to pro to dítě v tu chvíli je? Víš, jaký to můžou být zvláštní zápletky? A nebo taky si představ, že otec přistoupí ke svému synovi, chce ho podpořit a tak ho podpoří tou ženskou rukou. Hmm. Jo, poplatat. Syna jako skrytýho leváka ještě. No, nebo třeba, jo. Jo, že to... Já myslím, že škoda, že Woody Allen tohle to nějak... Nebo... Ten by se s tím určitě vypořádal. Já cítím, že to byl fantastický film od Woody Allena. No. Kdyby se ty lidi pořád jako by nevěděli bod G, jestli... No. Nevím, bylo to dobře? Nebo co myslíš? No. Ta levá byla lepší. Hele, teď si řekl Woody Allen a mě se... Já jako viděla jsem nějaký jeho filmy, už je to hodně dávno a jediná scéna, kterou si z těch jeho filmů pamatuju, tak je, jak unikne to obrovský ňadro a oni to chytají, nevím, jestli to znáš, to ty obrovský podprsenky. No jistě. A připomněla jsi mi jednu věc, kterou jsem neřekla, která v těch přínosech. Mm-hmm. Ženy se jim velmi změní výraz v obličeji. Mm-hmm. Oni zjemní a změknou. Tak jako, a i se jim vytvaruje tělo. Mm-hmm. A ano, nějaká kurzistka nebo ze srandy Karlovy poslala účty za podprsenky, že vlastně opravdu... Prostě změnila prsa. No, prostě se jí zvětšily prsa. Říkal, že to je asi u 20% jako žen. Neuvěřitelné. Že jim, no, tak prostě ta ženská energie vlastně najednou jako může ven. No. Hmm. No. On taky... Takže je to opravdu výhodný pro všechny. No. Ne, jo, a on vždycky, on ještě říká, pánové, zapomeňte. Jo, tam... Ne. Nefunguje. On to ne. Že třeba penis se zdvojnásobil. No, on může být třeba líp, jako, ano. Může líp pracovat. Může líp pracovat, ano. Jako, určitě, to jako může, ale to zvětšení tam prej, jako, to narůstání tam je u těch žen hlavně, no. Takže, že, ale u těch prso. Mhm. Já jsem se teďko, jsme se s Karlem bavili o tom, jaký on má vlastně statistický úspěšnost, nebo něco. Či jsi říkal 20 let? 20 let to 20 dělá let, a asi 1500 nebo 1600 lidí už je těma seminářema. To už musí být nápadné nějak? Tak to musí být nápadné a on tvrdí, že pro 10% lidí, který projdou tím seminářem, se jedná o záchranu života. Že jsou už tak jako... Jasně. Že prostě to je... pro ně tak těžký, pro 50% přibližně jim to výrazně zkvalitní a zjednoduší a zlehčí život. Jsem třeba měla lidi na semináři a psala mi manželka toho chlapíka a říká, hele, on se chová, jak kdyby vyhrál v loterii. Vyřešil si prostě, během 14 dní si vyřešil s otcem věci, který prostě nebyl schopný si vyřešit. Fakt, že se jak kdyby vyhrál v loterii. No. A takže 50% to jsou jeho statistiky. Zlepší život výrazně, přibližně 15% to trochu zlepší život, zkvalitní a 25% vlastně neudělá nic. To znamená, že ty lidi vlastně ani nemají potřebu, nebo prostě není to jejich téma, kdyby, vlastně, že projdou tím testováním, zjistějí, že jsou skrytí leváci a nechají to být. Ale jo, teď to tak může být. No, svobodná volba. Jasně, a i opravdu v tomhle tom, jak bych se to řeklo, jak to říká Leonid Andrejev, ve světle zapadajícího slunce byla naše věznice překrásná. Jo, můžeš si zvyknout i na tu věznici a vidět, jak je krásná v tom světle zapadajícího slunce. To jako, dokonce ten člověk může i tak jako mentálně podle mě vytvořit si takovou náhražku toho světa a si ho jako... Protože on si ho může vytvořit vlastně přijatelně, že jo? Mm-hmm. Tam není nutný, si myslím, když on to hodně se přesune do té mysli, že jo? Hledá tam ty vysvětlení a tak dále, tak není nutně nutný, aby on to otáčel proti sobě a on se může naučit to tvořit jako jinak vlastně. Takže mu to tolik nevadí, že to umí jakoby utlumit třeba tou opravdu vlastně dobře rozvinutou racionalitou, jo? A ten potom třeba řekne, já už to nebudu, protože by to bylo moc složitý pro mě předělávat. Ano, ano, některým lidem jenom stačí to vědomí. No. Že to prostě, že to takhle je a nepotřebujou to vůbec měnit. No.
Tak jestli máme ještě dotaz? Nějaký? Jo, jsou tady dotazy. Ano. To, jak správně u toho dítěte vypozorovat praváctví nebo leváctví. A jedna paní tady dokonce píše, že má dceru, která má 4 roky a dobrovolně nebo od začátku používá levou ruku, ale přesto má nadpoloviční většinu těch příznaků, co jste tam měla uvedený. Tak jak to správně? Čtyřletá dcera? No. Tak tyhle ty příznaky. Menstruace? Nechci dělat. Já u těch dětí, tam je totiž vlastně velký rozdíl u těch dětí je v tom, když třeba kreslej tou pravou nebo levou rukou, tak oni vnímají rozdíl v tom, že je to tou jednou rukou víc baví. Mm-hmm. Že jim to třeba pravou jde líp, ale tou levou je to baví. Mm-hmm. Takže tam je potřeba opravdu to dítě pozorovat a i se s ním o tom jako bavit, jako jo, vlastně dát mu tu možnost volby a bavit se s ním o tom, co ho víc baví. Běžně na internetu jsou k stažení ty testíky s tím, jak staví kostičky, jo, že vlastně postaví kostičky a jde o to, kterou rukou vlastně tu poslední kostičku jako staví, protože už je to detailní činnost, takže ta ruka by to měla být. A já... Protože ty semináře děláme pro 18 a vejš, takže říkám, že pokud někdo z rodičů to chce řešit u svého dítěte, ono se většinou ukáže, že to bude řešit i pro sebe, tak doporučuju, ať prostě přijdou, vlastně naučí se to testovat a projdou si celým tím procesem, protože jenom pak můžou být pro to dítě vlastně oporou, jo, pomoct mu v tom prostě to mít správně, anebo pomoct se přepolovat. Jako vlastně u našeho syna, u toho staršího, jsme na to přišli ve 13 letech a já tam nezmůžu vůbec nic. On to ví a jede si to po svým, prostě pero si nepřehodí a já můžu jenom respektovat spoustu věcí, jako se mu přepoloval si spoustu věcí, ale prostě psaní ne, protože je ve věku, kdy to prostě by se cítil blbě, ještě těch 14, jako, tak to nechce. A občas tak něco řeknu, většinou jsem hnedko seknutá zpátky a musím to respektovat, že on to takhle má, takhle to chce. Ale i tak, i když nezměnil to psaní, tak ty změny jsou velké. Hele, a když jsi říkala, že to je od narození, a nejde to teda zjistit nějakým CTčkem nebo něčím? Nebo já si myslím, že to jde, ale nemyslím si, že to tady někdo dělá. A rozumím, já bych byla jako ráda, kdyby prostě někdo se toho chytil a řekl, hele, OK, tak pojďme to testovat. Protože pak by to bylo takový, jako, že pro některé typy lidí by to bylo průkazné. Ano, ale taky jsem je dostala informace, že vlastně lidi, kteří dělají čínskou medicínu a dělají akupunkturu, tak dokážou, a když umějí dělat dobře akupunkturu ucha, tak vlastně z reakcí těch uší oni dokážou s velkou pravděpodobností jako určit, jestli je člověk pravák nebo levák. Hmm. Takže to je taky možnost. Otázka? Potom tady máme ještě od dvou divaček otázky na emocionální poruchu osobnosti hraničního typu, anebo případně bipolární poruchu, jestli to s tím taky může souviset. Já se teda přiznám, že vůbec nevím, tyhle ty odborné jako termíny opravdu nevím, co to znamená. Bipolární porucha se dříve říkalo maniodepresivní porucha, asi, že jo, to by byla ona. Hraniční porucha osobnosti bude prostě hraniční porucha osobnosti. Nevím přesně, jak by zněla ta diagnoza, nebo jak se používá? Já se přiznám, že na tuto otázku opravdu momentálně vůbec jako nemám k tomu informace a vůbec se neodvažuji říkat něco, co jako odhadovat. Takže fakt jako nevím. Tohle prostě s tím, nevím. S tím si nepřišla? Ne, nepřišla jsem s tím do styku. Můžu Karla, prostě se uvidíme teď kontakt, že můžu se Karla prostě zeptat. Ale potom tady mám určitě jednu otázku, o které budete vědět hodně, a to je, jak můžete říct si více o procesu řízeného návratu ke své přirozené lateralitě, který má trvat těch 6 týdnů, jak to probíhá, jaké jsou tam fáze, případně rizika? Tak, my tomu říkáme přepolování. A je to, říkám, já jsem rok a půl a ještě furt jsem v procesu. Mm-hmm. Protože vlastně teprve až člověk, když se mu zase něco změní a říká, aha,
tak to už mám jinak, než jsem to měla. Jo, takže já jako nemůžu říct, že jsem na konci, nevím. A těch 6 týdnů je vlastně stádium, kdy se dělá ten nový zápis a pracuje se s tím mentálním tělem. Rizika. To nevím, co tam je za rizika. Tam je opravdu potřeba, aby ten člověk si byl jistý tím, že se přepolovává na svou správnou lateralitu a že... Třeba řízení auta, by se někdo asi zeptal. Může během toho člověk jezdit v autě? Nemůže udělat nějakou fatální chybu? Normálně žiješ. Jako žiješ úplně normálně. Je tam v podstatě je pár činností, které jako děláš, ale ty musíš dělat velmi jemně, aby vlastně si začal stimulovat ty dráhy jako správným směrem, ale nesmí se to dělat moc nápadně, protože ta mysl by jako, prostě, co to je? Jo, takže já i říkám, hele, musíš se proplížit kolem vlastní mysli. No a jako úplně, úplně klasická ukázka je, že ty lidi většinou z toho semináře jako volí, že zase za první jako vyspali. A teď prostě a teď jsou jako nabitý, jako jo, my tam děláme masáže a prostě i ty podpůrné věci tak, aby prostě ten člověk se fakt uvolnil, aby mu bylo dobře. A teď přijedou domů a teď ten manžel říká, Jesus, zase přijela. Že jsi zase byla. A teď jsou, jo, a teď jsou tam jako v tom sami, jo, a teď ty lidi často mají tendence, že to jako teď, a ty to máš a ty to máš a koukej a tobě a teď tebe a měl bys tohle. A teď vlastně jako úplně se vyčerpaj, že jim nezbyde vůbec vlastně... Misionářství. A ta oběť tam je u těch skrytých leváků. Takže vlastně vyčerpaj se prostě úplně, jak si říkám, hej, ty se nikomu nic neprostě řekni, já to mám takhle a 6 týdnů prostě si jeďte tohle, vůbec to nikde, nechte si to fakt jako pro sebe. Takže to jsou takový ty rizika. Nějaké jako vědomé, nenápadné činnosti. Tak, který vlastně rozproudí ty dráhy tím správným směrem. Ty jsi říkala, když jsme se potkali poprvé tady, že třeba hodně velkou roli hraje, že se fakt vezme poprvé ten nůž do té levý ruky. No. A že hodně s tím nožem najednou to člověka překvapí, jak s ním pracuje, že ucítí nějakou tu samozřejmost, nebo co? Tam prostě najednou, aspoň já jsem to tak měla, že za prvý jsem vlastně, co byl pro mě problém, takže jsem zjistila, že s prstama problém není, ale ze zápěstí. Aha, že vlastně my to zápěstí jako nemáme ho tak rozhejbaný na ty ruce, kterou jsme nepoužívali. Já jsem, takže to byla jedna z věcí. Další z věcí třeba byla, že pravá ruka jako nechtěla dělat vůbec nic. Prostě konečně. Jo. A úplně odpadla. Jako odpadla na několik dní, úplně odpadla. A s tím nožem to je taky totiž vtipný, protože když člověk krájí něco, tak to není jenom o tom, v který ruce drží nůž, ale vlastně celý postavení těla, jak má nohy a všechno a jak si dá prkínko a prostě je tam spousta takových věcí. Někdo to, já říkám, já jsem to měla jako blesk z čistého nebe, takže já jsem na to vůbec nebyla připravená, ale třeba lidi, kteří už byli na semináři, kteří už o tom věděli, tak a už třeba něco doma zkoušeli, tak prostě to pro ně bylo jiný. Jo? Každý máme jinou tu hloubku toho, jak v tom jsme ponořený a třeba já jsem zjistila, že některé věci, bylo jich málo, ale že jsem dělala vlastně levou rukou. Už i když jsem nevěděla, že jsem levák. Jo. Takže ty rizika tam jsou. Velký riziko je v tom, že se začnete přepolovat do laterality, která není vaše. To je jako podle mě velký riziko, který... Jako, že to špatně pochopíš? No prostě, že si řekneš, OK, tak já jsem levák a nejseš. Jo. A teď se začneš přepolovávat, začneš dělat ty věci levou rukou. Takže tam, ale nicméně tam jako dochází k poměrně velkému jako rezistenci. Tam by bylo ten takový smutek, promiňte, že se tomu směl, spánek se ještě zhorší. No. Že se ty špatný vlivy ještě zhorší. Ten člověk se těší, jak se to zlepší, že? On se těší, teď se přepoluju. A vlastně a on zjistí, že se to ještě zhoršuje a že tam to bylo vlastně docela dobrý. No, takže protože říkám, že ty příznaky jako v téhle skupině ano, můžou ukazovat na skrytou jako levorukost, ale bez toho testování jako si myslím, že to není. A ty si říkáš 40 testů, asi že to je teda? No, asi 40 testů. Jo. To jsou taky nějaký jako pohybový nebo tělesný testy. Hele jo, je to prostě testy. S tělem. Je to opravdu o tom, že to tvoje tělo ví. A vlastně celým tím seminářem se jako to prolíná, že vlastně
vlastně se uvolnit a nechat to tělo, ať se projeví, což pro ty skrytý leváky, který to mají jako na výkon a teď to potřebují vidět a přesně a kolik jako a tak to je jako to je moc těžký a pro mě třeba bylo moc zajímavý, když jsem na tom semináři byla jako po několikátý a teď jsem viděla ty už z toho, že to mám za sebou, už v tom nejsem a teď jsem viděla jako ty lidi, jaký oni mají prostě co se jim děje, jaký to je jako příšerný proces toho boje vnitřního. Tak je to velká změna. Je to velká změna identity. Takže ještě, vy jste si to doma užili, že jste to oba přehazovali současně, což si myslím, že byla velká podpora nějaká taková jo, v tom procesu, že je to asi těžký právě, když takzvaně i ten partner je na tebe jakoby zvyklý nějak, že jo, a teď mu to přijde, tady se mi nějaká jiná manželka rýsuje, nebo co. A nemusí být rád, že jako zpočátku může být zmatený. A nebo to může vyvolat zmatek, že jo, v těch lidech, v dětech, v okolí, v rodičích, všetí to zase přelítlo tak. Přes nos, tady budeš těkla najednou, asi nech toho, co, už toho nech, jo. Hergot Lucko, co blbneš, tak. Já ti dám levou ruku. Jo. Přesně tak. Že to může hrát svoji roli všecko. No. Ale je to právě i zajímavé jako to téma, do jaký míry to okolí má tendenci pořád někomu vandrovat do toho, co má on dělat. Jo. To je to, proč já miluju ty Indiány, že jo? Kteří, ať každý dělá to, co chce, to, co ho baví, to, co miluje a nikdo to neposuzuje, jako proč to dělá. Tak to dělá, no, tak ho to baví. A my jsme pořád takový ty, to bys neměla. To bys neměla, Lucko. To bych neměla. Právě, nemůže to být nebezpečné. Může to být nebezpečné. Ale je nebezpečné něco, cokoliv, že jo? No. Vyjdu z domu, to je tak nebezpečné. Muž je neuvěřitelně nebezpečný. Jistě, to je plný desperádu, normálně ta ulice, že nevíš, kdo tě přepadne, nikoho nepozná, že jo, svoje známí a tak. Je to složitý dneska se vyznat v tom životě. Tam na tebe někdo mluví, ty mu nerozumíš, co ho huhlá a teďka ještě nevíš, kdo to je. No, tak ty, a on je to tvůj syn, takže ty pojďme rozmate. Potom se nediv, že se ti přehodí lateralita Einzweidrei. No ne, je to srandovní, taková ta touha po nějakým normování, chování a to je tak zvláštní. Já vždycky se tomu směju v tom, že my víme dneska, že teda všechno, co tento vesmír vytváří, je unikátní. Pilové zrnko, sněhová vločka, všechno je unikátní. A u lidí, jakoby nám to přišlo, že dobře, odsaď pocaď, ale pak teda prváci, druháci, třetíáci, čtvrtáci, praváci, leváci, takhle. A obor, kde my rozvíjíme unikátnost, kde rozvíjíme to, že člověk je unikátní, to je kriminalistika. Tam jsou unikátní otisky prstů, unikátní DNA. Tam ty můžeš dopadnout pachatele. A aby se mohla dopadnout toho unikátního pachatele, který ti furt uniká někam, tak ty potřebuješ unikátní znaky. A tak se najednou zjistí slina, všechno, cokoliv, vlas, unikátní. Najednou se to ví. A my to rozvíjíme v oboru, kde chceme dopadnout viníka. A ve škole, že bychom řekli dětem, tak, děti, teď vás tu sedí 25 unikátů a bude velmi zajímavý pozorovat, jak se navzájem, jak se budete projevovat a budeme učit společně právě tím pozorováním těch unikátních přístupů. A místo toho chceme, aby to dělali všichni stejně. Že jo? A jedno z těch primitivních věcí je to praváctví, ta pravostranná společnost a tak dále. Tam je to takový očividný, ale pak je to v každém detailu. Že jo? Pak je to už v tom jakoby chlapečci v modrým, holčičky v růžovým, protože tak to je správně prostě, hotovo, a tak dál. Je to srandovní. Kluk si nehraje s tím letím, s panenkou, ten si hraje se samopalem. A holčička si hraje s panenkou a ne se samopalem. Ne. Jo, a teď se to tam může míchat ještě v tom potlačení těch dominantních a kreativních, teda prohození těch hemisfér a může vznikat nádherný galimatiáš, který teda vlastně vznikl. Který tu je. Já jsem v podstatě moc vděčná za to, že jsem si mohla vyzkoušet v obě ty varianty. A v tomto pořadí je to lepší. Je to úlevné. A mám jako velký pochopení a vlastně i to byl důvod, proč jsem se jako nějakým způsobem v uvozovkách nechala nastrkat do toho, abych tohle téma nějakým způsobem vlastně vynesla ven. A
Já si rozhodně nemyslím, že jsem nějaký prostě zachránce, nebo prostě, že tady teď prostě bude šílenství a teď všichni se budou přepolovávat. To prostě nikdy to tak nebylo, jo. To prostě to nefunguje, ale třeba se najdou lidi, kteří to prostě osloví a prostě řeknou si, hele, no tak to je zajímavý, to je zajímavý, prostě pojďme to prozkoumávat dál, protože já, jak se do toho furt ponořuju, tak teď mám jedno téma, který mě fakt jako zajímá, zatím jsem neměla možnost, a to je kreslení pravou hemisférou. Mm-hmm. Nebo kreativní hemisféru. Ne, oni to všichni nazývají pravou hemisférou. Oni to takhle nazývají. A mě to fakt jako hodně zajímá. Já bych to chtěla, bych to prozkoumat, jak ta metoda funguje a jak to teda vlastně funguje. Jo. Jestli teda opravdu se tam kreslí pravou hemisférou, anebo dominantní, nebo kreativní, jak to prostě je. Takže to bych ráda prozkoumala. Neměla jsem teď ještě možnost se účastnit nějakého semináře. No, působí to zvláštně. Já znám jednu osobu, která to provozuje jako lektorka, a tam jej ukazovala, tam je hodně zvláštní, že ona ti fakt ukáže, co namaluje ten člověk, když tam přijde, jo, tak ona řekne, tak namalujte obrázek, něco sebe, nebo... Mm-hmm. A on namaluje tak, jak to umí. Mm-hmm. No a pak po těch pár dnech toho kurzu maluje neuvěřitelně. Mm-hmm. Říkám, že mě to zajímá. Ten rozdíl je tak obrovský, že ne vždycky, ale mnohdy, že skoro tomu nechceš věřit. Že si říkáš, ty vado, to teda je skoro to nejde. Mm-hmm. Ale určitě můžete seznámit, dám ti pak spojení, znám osobu, která se tím zabývá. Dobře. V Hradci Králové. A jestli se dívá, líba, tak ji zdravím. A tam myslím, že by ti k tomu mohla říct, nebo protože ta dělá dlouho, tak by určitě ti poskytne nějaké cenné poznatky z toho kurzu. Ale správně teda by ten název asi měl být kreslení kreativní hemisférou, jestli to tak chápu. Nebo to by měl být smysl toho? Já nevím, já to nemám prozkoumaný. Mm-hmm. Já nemám to ještě prozkoumaný, ale... Nebo by se to mohlo brát kreslení tou opačnou hemisférou, než jste zvyklí kreslit. Třeba. No. No. No, tak. No. No. Tak máme tam něco? Mm-hmm. Máme tady dotaz, ale to už nám padlo, když tak řekněte. Předškolákovi udělali ve školce test a vyšla skřížená lateralita, protože má dominantní levou ruku a pravý oko. A znamená to, že píše zprava, doleva a zrcadlově obráceně. Jak s tím pracovat? Syn je od malička levák. Takže on je levák, má levou ruku, pravý oko. Pravý oko a výsledek je, že píše zprava doleva, zrcadlově obráceně. A má skříženou lateralitu diagnostikovanou, což nevím, jak se to... To je zajímavý. Jako... Zajímavý týpek. Zajímavý. To je jaký komplikátor. Galimatyáš, otestovat. Já vždycky, ty lidi, co jezdí z toho semináře, tak oni si většinou testují ty svoje děti sami, tím, jak si tím projdou, jsou schopní si ty... Já nedoporučuji testovat cizí děti. Mm-hmm. Ale my jsme se taky naše děti otestovali a většina lidí to dělá. Pak mi vždycky píšou, hele, tak já jsem přijela, Helenka je taky, jako jo, prostě, tak to... Říkám, tohle to je. Mm-hmm. Nebo pokud někdo vůbec, jako pokud někdo je schopný, jako najít ještě... Říkám, já vím o ty akupunktuře, to CT, to bych byla moc ráda, kdyby prostě se to nějak jako třeba... Nebo nějaký sken nějakého typu, já nevím, co se všechno používá, že jo? Někdo, kdo umí měřit mužskou a ženskou energii mozku. To si dělám legraci, jako jo, no. Takže otestovat prostě. Je to takový komplikovanější teda týpek? No, jako. Já neříkám, že je komplikovanější, ale ono někdy... Nebo podivuhodnější. Hele, jako já... Kdyby mě někdo testoval na skříženou lateralitu, mě, tak mi řekne, ne, ty jsi pravák. Teď, kdyby mě někdo po tom přepolování testoval, tak jo. Řekne, ty máš skříženou lateralitu, protože já mám levý oko slabší než pravý. Takže já se jako rozhodně to, jako, když na něco koukám, tak se koukám takhle. Ale když mám dalekohled, který se dá zaostřit, tak koukám tím levým bokem, protože si to můžu zaostřit tím levým bokem. Mm-hmm. Takže ano. Jako... Já vždycky
já jsem taky studovala na vysoké škole nějakýma vědeckýma pracema, jsem se zabývala, i ta geodezie je takový jako hodně o tom, že ten člověk vlastně si musí dát na začátku ty správné podmínky, aby, jaký máš vstupní data, takový máš výsledky. A já třeba v těch testech, co se týkají ty skřížní laterality, tak já tam vnímám nějaký nesrovnalosti na vstupu. Aha, jasně. Jo. Že vlastně, když ti tam prostě přijde 90 lidí, nebo 100 lidí z toho 90 lidí, že jsou praváci a 10 jsou leváci a ty to prostě vezmeš tak len, tak jaký ti může být výsledek, když to bereš jenom podle toho, co oni říkají. Mm-hmm. Jo, takže někdy může vlastně jasně. Celý ten problém toho testování být vlastně úplně ještě jako před tím prvním krokem. Mm-hmm. Jenom v nastavení něčeho a pak je tam už systematická chyba, která to celý teď mluvím asi to zdivně. Ne, je to srozumitelný. Že systematická chyba, která vlastně celý to sledování, pozorování a vyhodnocování prostě znehodnotí. Dívej, všichni víme, jak je to složitý, aby test byl správný. Tak. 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 Já jsem ještě chtěla, jestli můžu tady... Jestli tam ještě je otázka? Teď není, dobrý. Tak já tam mám... A jak jsme na tom s časem, jenom se zeptám? No, bude 10, za 10. Aha. Aha. Podívej se, jak nám to uplynulo. Ty jo. Říkali jsme si, že do 10 si dáme deadline, ale dokončí to, co potřebuješ. Já tady mám, vlastně tady mám jednu jedinou poznámku. Ano. A to jsou meditace. Ano. To byla taky věc, na kterou jsem koukala úplně jak blázen, když jsem se jí dozvěděla, že vlastně praváci a leváci meditují jinak, pracují s energií jinak. Aha. Ano. Protože, jak jsme tady říkali, tak vlastně pravák jakoby koná, má takovou tu, jo, takže pravák, když medituje a řekne mu, tak představte si třeba v sobě světlo a rozšiřte ho. Tak pravák si to představí, on to tam může klidně vidět a teď to takhle vezme a takhle s tím světlem jako posune. Mm-hmm. Jo? A mně tohle nikdy nešlo. Vůbec. Já jsem prostě tyhle věci vůbec nezvládala. Měla jsem sice krásný vizualizace, ale když jsem se dozvěděla, jak medituje levák, tak se to všechno úplně jinak to bylo. Takže levák, když má třeba meditovat, tak on nemůže konat. Protože má tu leváckou tu energii. Takže on, když má něco rozšířit, tak on se chová jako královna. Staníš se. A ono se to stane. A já třeba z té mý vlastní zkušenosti jsem to měla tak, že když jsem to tam jako takhle cpala, tak vlastně jsem tam cpala do toho tu mysl a ona mi tam ty obrazy všechny vytvářela. A teprve, až když jsem to přestala dělat, tak jednak mi všechny ty obrazy úplně zmizely. Takže já jsem, všechno zmizelo. Ale časem vlastně se začalo samo objevovat úplně, jak když člověk jako přeladí na jinou frekvenci, na jemnější, tak vlastně se začaly ty věci sami objevovat. Takže to jsem chtěla jenom říct, že i na takovouhle věc to je v tom rozdíl. Je to jemné. Je to, je to tajemné. Je to vzájemné. To je hezký. Tak, jestli tam není otázka? Není. 10:00 se nám... Krásně nám to uběhlo. Myslel jsem si, že méně teďka, když jsem se ptal, tak jsem netušil, že už to takhle se navršilo. My mnohokrát děkujeme všem. Víme, jestli někdo koukal, kolik lidí se kouká? Máme o tom nějakou zprávu, kolik lidí můžeme pozdravit? To ví asi Martin vzadu. To ví Martin vzadu. Martine, slyšíš nás? No, já slyším. Jsi schopen vykřiknout, kolik lidí kouká? Mám tam doběhnout. Kolik? 1000. To je krásné číslo. 1000. Zdravíme 1000. Díky. No tak my zdravíme 1000 lidí. To je nádhera. Tak to je velký, no tak to je velký hlediště. To je velký hlediště. To je nádhera. Tak všechny zdravíme. Připomeneme www.spravnalateralita.cz a já moc děkuju Lucko Vřešťálová alias Veroniko. Děkuju moc, že jsi přišla i s Honzou, že jste přišli tady takhle nás potěšit, obohatit a ukázat možnosti netušené. Lucie Vřešťálová. Děkuju. Já děkuju za pozvání a za odvahu to šířit. Bylo mi potěšení. Mě tak. Mějte se krásně. Tak, dobrou noc, dobrý spánek a otestujte se.